Díky moc, že jste přišli na diskuzní večer, který organizuje Arnika a samozřejmě komunitní centrum Nesedím, sousedím. A bude se to dneska týkat adaptace, adaptačních opatření v Praze. A já jsem jmenuji Dáně Zabloudilová, budu tady dneska večer moderovat, tady asi spolu s Alzou to vypadá. A tím tématem jsou tedy ta adaptační opatření, což znamená, že se to vlastně bude týkat opatření, které můžou pomoct v nějakých konkrétních místech udělat Prahu odolnější. To znamená, typicky v Praze se to většinou týká zapojování modrozelené infrastruktury. Jde vlastně o to, abychom mohli mít ve městech více stromů, více zeleně, abychom tam mohli mít více měkkých ploch pro zasakování vody, abychom si vlastně nezbavovali, aby neodtékala do kanálu, protože typicky ten náš hlavní problém je sucho a vysoké teploty. Ale samozřejmě nemusí jít jenom o tahle ta adaptační opatření. Potom jsem taky po cestě teda v tou hustou dopravu hodně myslela na mitigační opatření, která jsou taky důležitá v té snaze se nějak bránit klimatické změně nebo jí mírnit, to znamená opatření, která nám můžou pomoct, aby ten objem emisí v životním prostředí vlastně nebyl tolik vysoký. A samozřejmě i ta adaptační opatření, i ta mitigační jsou součástí například pražského klimatického plánu, ale i některých dalších strategií, které by nám mohly pomoct ukazovat tu cestu, vlastně jak se bránit klimatické změně nebo jak jí mírnit a jak to prostředí dělat odolnějším. No a my tady vlastně dneska máme možnost se bavit jak obecně, vlastně na té úrovni toho, co to všechno mohou být, různá adaptační opatření, ale můžeme se tady bavit i o konkrétním příkladu adaptačního opatření dešťového záhonu, tady v Kochanově ulici, jestli to říkám dobře. A já už tady vlastně představím hosty, se kterými se možná část vás, nebo třeba většina, nebo možná úplně všichni znáte, a já vlastně ne, a jak jsem přišla pozdě, tak tady do toho zkusím tak rovnou vplout. A tady vidím Kristýnu Ciprovou, která je ředitelka Nesedím, sousedím, a která právě nám může povědět o tom konkrétním opatření toho dešťového závonu v Kochanově ulici, což je super. A taky tady vidím pana Petra Baleckého, který je radním na Praze 6 pro životní prostředí a pro klima, což je vlastně výborný v tom, že nám vlastně může zase ukázat ten svůj pohled člověka z městské části a to, co by třeba městská část mohla potřebovat, nebo to, co jí právě brání v tom, aby lépe adaptovala to zdejší prostředí na klimatickou změnu. A také moc zdravím pana Martina Pondělíčka, dobrý večer, Michala Pondělíčka, pardon, který je vlastně spoluautorem té publikace Praha adaptovaná, kterou si můžete najít na webu Arniky, vlastně můžete si ji tam stáhnout jako PDF a můžete se tam na ní podívat i online. A jestli je to v pořádku, tak bychom mohli vlastně začít nějakým vašem shrnutím, čím měla tak jako možností adaptací, jestli je to tak škodce. Tak já nevím, jestli to teď mám nechat jako motivační foto, nebo jestli to mám vypnout teďko. Asi povídejte ještě u zahradu a já se tím... Klidím, protože já jsem totiž tady dělala takovou rozehřívačku, abych zabavila tady skupinu, tak nevím, jestli v tom mám pokračovat, anebo... Tak klidně pokračujte, jo, pardon. Jo, tak jestli vám to nevadí, ne, tak... Vůbec nevadí. Jasně. Tak, že ale bohužel nevím, u čeho jsem skončila. Ale ano, takže, ale dobře, takže my jsme se jako místní skupina, která se snaží vlastně dělat nějaké lokální intervence proti klimatické krizi, proti klimatické změně, tak jsme se už vlastně před 3 roky, k tomu se ještě dostanu, tak jsme se rozhodli, že bychom chtěli vyzkoušet takovou pilotáž nějakého dešťového záhonu. Říkám, hledali jsme poměrně dlouho vhodný pozemek, ten pozemek se nakonec jsme našli, vlastně ukázalo se, že je naprosto, nebo teda v určitých věcech, že je geniální, protože tam je přímý svod dešťové vody ze střechy, takže se nemuselo řešit třeba svod vody ze silnice, kde se potom řeší prostě kanalizace a vlastně to, že by třeba TSK, která je většinou spravovatelem jakoby těch poklopů, tak že by musela to třeba na nějakou dobu zavřít a tak dál. K tomu se ještě možná dostaneme později. A vlastně podařilo se nám teda po čase vyjednat se všemi vlastníky a vlastně jakoby nějakými institucemi, které v tom měly svá práva, tak se nám podařilo teda vykomunikovat to, že jsme tam
ten adaptační záhon, nebo spíš, dešťový záhon ne. Nakonec jsme se rozhodli, že uděláme dešťovou zahradu. Ten dešťový záhon je vlastně jako hodně specifický a byl by finančně jako mnohem náročnější a možná i v tomhletom pozemku vlastně mnohem hůř udělatelný, protože ačkoliv ten pozemek, který možná tak nevypadá, tak on je jako opravdu hodně prudký. A my jsme se vlastně na začátku měli jsme to rozdělené do tří brigád. Jsem teda hrozně ráda, že už jakoby jsme víceméně na konci té první fáze. Teď nás čeká ještě před námi nějaká dlouhodobější údržba toho, aby se tam ta dešťová zahrada chytla. Ale vlastně první brigáda byla zaměřená hlavně na to, že jsme ten pozemek zbavili náletů různých plevelů. Myslím si, že ne dostatečně, že bršlice a kopřiva teda tam je jako opravdu hodně persistentní, takže to ještě bude asi chtít nějaký zásahy v průběhu a zakopali jsme. Tady vidíte prostě veselý při zakopávání drenážní hadice, která byla napojená vlastně na ten vývod z toho okapu, kterou jsme takhle vlastně rozvedli klikatě po tom pozemku a odvedli jsme ji do drenážní jámy. Z drenážní jámy, když tak jsem teda ještě ráda, že tady mám Petra Štindla, který to s náma řešil a je jedním teda z řešitelů, tak mě když tak opraví, tak z drenážní jámy by měla vlastně odtékat ta přebytečná voda potom zpátky do toho kanálu očištěná o nějaké nečistoty. Tady prostě vidíte naší akci. Tady v druhé fázi brigády jsme ten pozemek museli zpevnit, protože jak už jsem říkala, tak je hodně prudký a je tam riziko, že prostě při těch deštích a než se vlastně uchytí nějaký porost, který tam máme v plánu, tak aby se nám to všechno neodpalvilo, tak jsme vlastně takhle ten pozemek zpevnili. Ta prkna by se měla časem, co jsem pochopila, tak by měla jako schnít a vlastně nějakým způsobem jako tam nebudou takhle dominantní, jak to v tuhle tu chvíli vypadá, i když samozřejmě nebudu popírat, že tento stav asi mnohé sousedy tam trochu vyděsil, takže nebylo to úplně nadšení. A tady už jsme v té poslední fázi, kdy sázíme keře, my tam máme v plánu vysadit asi 15 keřů, jestli se nepletu, do takové jedné hlavní části vlastně, která je trochu placatější a jsou to keře vlastně, které by měly jednak teda zvládat vlastně ty rozdíly ve chvíli, kdy jsou tam prostě nějaké velké dešťové srážky, anebo naopak, když je dlouhé sucho. Zároveň jsou to prostě křovidy, které by měly napomáhat městskému zvířectvu, aby se tam prostě hledali útočiště různí ptáci nebo nějaký jiný drobní živočichové. Jsou to jeře vlastně, které nabízejí ne třeba pro lidi, ale pro ptáky jedle bobule, takže vlastně doufáme, že to má prostě několik těch rozměrů, nejenom ten adaptační na klimatickou změnu, vlastně zároveň nějaký zvelebující, zkrášlující, i když to teď nevypadá, tak si myslím, že to bude opravdu jako mnohem hezčí, než to bylo. A ještě teda v tom třetím plánu prostě nějakou péči o zvířenu. Tak, tady vidíte prostě, musím říct, že bez těch dobrovolníků, které jsme do toho zapojili, tak by se to nikdy v životě nepodařilo. My jsme dostali vlastně finanční podporu od Prahy 6, která nás podpořila, ale vlastně podpořila nás už před hrozně dlouhou dobou, protože jakoby velmi dlouhou část, co nám vlastně zabralo nejvíc práce a co bylo asi prostě na tom projektu nejnáročnější, bylo vlastně vyjednat ty administrativní úkony, abychom na tom pozemku vůbec mohli něco dělat. Ten pozemek patřil magistrátu, takže nejdřív se musel vlastně dohodnout mezi Prahou 6, že si vezme od magistrátu pozemek do správy, nicméně magistrát ho vlastně, ten magistrátní pozemek měl ve správě technická správa komunikací, takže než se vlastně všechno vyjednalo mezi těmito třemi subjekty, tak to zabralo 2,5 roku. A vlastně za tu dobu jednak se teda samozřejmě jako podražily určité činnosti, a zároveň teda musím říct, že my jsme si jako původně žádali o víc peněz, dostali jsme tu dotaci vlastně nižší, takže jsme museli hodně improvizovat a tam, kde jsme si mysleli, že třeba budeme mít peníze na to, aby nám v tom pomohla nějaká technika, aby tam prostě vykopala něco, aby se s tím ty lidi nemuseli takhle mořit, tak to nevyšlo, ale zároveň prostě dobrovolníci a místní komunita zafungovala skvěle a opravdu se tam na tom teda nadřeli. Tak, že tímto končím asi se s obrazovou částí. Tady teda ještě jednou jsem jako se pokusila jenom tak ve stručnosti nastínit vlastně nějaký postup s tím, že jsem tam ještě zapomněla napsat, že teda hodně času a hodně práce nám zabralo schánění prken, protože
jsme potřebovali asi 200 metrů prken a na ty jsme taky neměli peníze, takže jsme prostě tady scháněli, kdo zrovna něco rekonstruuje a teda naštěstí se ukázalo, že tady někdo něco rekonstruuje, že nám je schopný prostě dát prkna vytrhaná z podlahy, ale byla to prostě všechno taková opravdu jako hodně DIY a punk záležitost. Toto už jsem říkala, že jsme se vlastně rozhodli s tou sousedskou skupinou zrealizovat. Je to pilotní projekt. My prostě jsme nikdy nejsme odborníci, nikdy jsme podobný projekt nedělali, ale předpokládáme, že po konzultaci s odborníky, se zahradnicí a tady s Petrem, kteří se věnují realizaci různých zahrad a zahradních prvků a po další konzultací s lidmi, kteří se věnují i těmhle těm té modrozelené infrastruktuře, tak doufáme, že to bude fungovat. Prostě pokud to nebude fungovat, tak to bude muset časem ještě nějak předělat, ale zatím prostě uvidíme, musí se to nejdřív chytnout. A tady jsem si tak jenom pro tu legraci, jsem se úplně zděsila množstvím e-mailů, které probíhaly vlastně mezi všemi zúčastněnými. My jsme se teda zhruba někdy v lednu až v březnu 2021 jsme zpracovali a podali žádost o podporu na realizaci projektu. Požádali jsme teda městskou část Prahy 6. V červnu jsme se dozvěděli, že jsme tu podporu obdrželi, ale zároveň se tam v tu chvíli začaly řešit vlastně teda ty majetkové záležitosti. To jako uznávám, že taky padá trochu na naší stranu, že nás prostě nenapadlo, že by to mohlo být tak složité, když pozemek patří magistrátu, takže prostě my, když jsme podpořeni Prahou 6 a budeme tam něco dělat, takže pro ně vlastně nejsme ta relevantní instituce, se kterou by vstoupili do nějakého kontraktu a pokud by do něj vstoupili, tak by za to chtěli platit třeba nějaký pronájem za ten pozemek. Takže nás jako motivovali k tomu, abychom oslovili Prahu 6. Tam to teda taky chvíli trvalo, než se to jakoby vyjednalo. A pak začalo podle mě úplně vlastně nejsložitější vyjednávání s technickou správou komunikací, která tady bohužel dnes nemá zástupce, aby se k tomu vyjádřila, jak je možné pro mě úplně tajuplné procesy typu, že jim dojde něco na datovou schránku a oni prostě tvrdí, že jim to nedošlo, něco jim dojde doporučeně, tvrdí, že jim to nedošlo, dojde jim něco nepodatelné, tvrdí, že jim to nedošlo. Takže jsme ještě byli vlastně nucení kvůli těm všem procesům dvakrát žádat znovu zastupitelstvo, aby nám prodloužili tu dotaci, abychom ji mohli převést do dalšího roku. To tady hrozně děkuju panu radnímu Palackému, protože ten se za to opravdu hodně zasloužil. A není to jako běžný standard, že by se tam něco takového dělo. A vlastně až jako opravdu mám pocit, že v březnu 2022 začalo to vyjednávání smlouvy o zápůjčce. A v květnu 2023, možná v dubnu, abych teda to nepřeháněla, ale prostě rok trvalo, než ta smlouva byla podepsaná. Takže pak nastala hurá situace a my jsme teda začali s brigádami, které jsme vlastně zvládli zrealizovat, bych řekla, za 2 měsíce, necelé, za 3 dny vlastně, když to tak vezmu. Trošku jsem si to počítala, s kolika lidma jsme si dopisovali a teda zjistila jsem, že do toho bylo zapojeno opravdu minimálně 20 osob na straně 4 institucí, takže to jenom prostě říkám vlastně, jak je to jako dobrodružná bojovka. No, co jsem už říkala je, že my jsme vlastně museli změnit ten koncept dešťového záhonu, ten má trochu jiné parametry, ale vlastně jako v zásadě zůstává tam pořád ta stejná myšlenka, dešťová zahrada vlastně zachytává nějakým způsobem dešťovou vodu, která by jednoduše otekla do kanálu a umožňuje vlastně jí vést k nějakým vhodným keřům či rostlinám. Museli jsme teda zapojit dobrovolné brigádníky místo profesionálů a tím pádem vlastně hlavní výzvy pro nás byly ty finanční a nějaké časové a kapacitní. Vlastně jsem si říkala, že je to super, že jsme tady jako komunitní centrum ty 3 roky vydrželi, že jsme taky prostě v mezičase už mohli skončit, nebo nevím, prostě se to mohlo změnit, ale tak byli jsme tady, tak jsme rádi, že jsme to mohli udělat. A když bych to měla zhodnotit, tak se mi zdá, že jakoby vlastně měla jsem opravdu hroznou radost, kolik se do toho zapojilo lidí z komunity i vlastně v tom duchu, že nejenom ty, co třeba byli přímo na těch brigádách, ale chodili tam okolo, tak projevovali zájem, že by to tam zalívali nebo že by se o to nějakým způsobem starali dál, což je jakoby docela důležitý prvek. Vlastně na čem musíme pracovat, ty keře nesouchytí, tak se asi budou muset nějakou dobu zalívat, bude se muset dohlížet na to, jestli nám tam neschnou. Nevíme, jestli drenážní hadice, kterou jsme nakonec obalili do biotextíly a zjistili jsme, že jsou na to jakoby různé postoje, jestli jo nebo ne zabalit, aby se nám to neucpávalo.
tak jestli tam tu vodu vůbec rozvádí a tak dál. Takže to uvidíme, ale bylo to vlastně hrozně jako pro mě příjemná zkušenost. Realizačně bych řekla, že se vlastně nejedná o náročný projekt, tak to je takový jako pozitivum, který bych chtěla říct. A vlastně my, když jsme mysleli na to, že by to měl být pilotní projekt a říkali jsme si, pro koho by měl být inspirací, tak jsme mysleli v rámci Břevnova jednak na jednotlivce, kteří třeba mají k dispozici zahrady, protože na Břevnov je kopcovatý, je tady hodně zahrad, je tady hodně lidí, kterým patří prostě nějaké činžovní vily nebo přímo vily, a jako domnívám se, že by to pro ně neměl být problém se tam něco podobného zakomponovat. Na druhou stranu, z těch administrativních a finančních důvodů pro subjekty typu neziskovek nebo i nějaké neformální skupiny, tak je to jako, musím říct, že je to nakonec poměrně náročné na tu realizaci celkovou. Vlastně jako by vyjednat tam všechny ty procesy, a to my teda máme opravdu velkou výhodu v tom, že máme nakloněné osoby na Praze 6, že prostě nám jako by z Prahy 6 nikdo neházel klacky pod nohy, naopak jako byla tam velká podpora. Ale říkám, prostě jsou vždycky v tom figurují ještě další instituce a tím pádem se mi zdá, že to je nejvhodnější pro objekty, které disponují těmi pozemkovými právy a mají vhodný svod vody a mají případně i jakoby finance, vlastně čas. Takže by bylo skvělé, kdyby si toho chopili subjekty typu městských částí a samozřejmě magistrátu. Ale jinak vám děkuji za pozornost a přeju teda všechno nejlepší všem možným adaptačním opatřením, ať kvetou, a jinak jsem samozřejmě teď připravená na vaše dotazy. A to jsem nečekala, že to bude taky chvále. Já bych si chtěla se tady jednak, jaký je rozdíl mezi deštivým zágorem a deštivou zahradou. A potom by byly zajímalo, jaká byla teda výše té dotace. Výše dotace byla 60 tisíc korun, s tím, že to musíme ještě teda z části kofinancovat, musíme do toho dát 10% vlastních prostředků. A dešťový záhon a dešťová zahrada, neřeknu to tady úplně přesně, ale ten dešťový záhon má opravdu jakoby nějaké parametry a je to vlastně, vypadalo by to tak, že by někde v tom pozemku by vznikl vlastně obrovský záhon, který musí mít jako určitou hloubku, jako docela vysokou, kterou prostě musí tam být zase jakoby nějaká frakce štěrku, pak na to musí být podle mě nějaký písek, pak ještě hlína. Je to jakoby vlastně, bylo to jako náročnější prostě takhle obrovskou, jako řekněme, jámu vykopat a vlastně tam navíst všechny tyhle ty elementy. Ta dešťová zahrada jako vlastně pojednává ten pozemek spíš jako v nějakém širším celku. Že ještě pod tykeře vlastně půjde nějaký vhodný podrost, který by se tam měl hodit a který by měl... To když tam doplnil, že kdyby se tam někdo šel kouknout, že vlastně tykeře jsou opravdu v té horní části, kam vlastně ta dešťová voda vůbec není svedena. Je svedena vlastně do toho prudkého svahu, tou hadicí, a ten je vlastně teďkon teda s pevně těma prknama, vznikly tam takový terásky nebo hadě, a ty se osejou speciální směsí, která se bude sekat jednou za rok, vetoucí směs do stínu, takže tam v podstatě teď není nic a ty keře, kdo je hledal, tak jsou opravdu nahoře, nejsou vůbec. Takže teď je to tak, takový jako z poloviny dokončený a vlastně právě proto, že než se propoření ta směs do toho stínu, která vlastně spevní něco přirozeně, protože vlastně to bylo celkem odolný byliny, tak proto vlastně jsou tam teď hodně prkna. Takže vlastně to je ten rozdíl, že to víceméně bude skoro, jestli už bolí. Jednou za rok vlastně se posekají ty části, které jsou osetlí tou směsí, a asi náročný to bude udržet kopřivy a ostatní plevel jako mimo tam. Aspoň z počátku, pak se můžeme, až se to nějak mobilizuje, tak už se ty byliny poradí, ale tím, že vlastně to tam dlouhodobě se to vlastně jenom sekalo, nechalo se to všechno ležet, tak vlastně ty kopřivy silně jako producíkovaly tu půdu, takže to producíkovalo. A takový nebylinky tam, nebude se jim tam chtít úplně od začátku. Takže to je rozdíl vlastně mezi, jo, že záhon je opravdu záhon, ten by byl náročný na údržbu, protože to je velká plocha, plná jako na pohled hezkých věcí, jako, které budou vykvetly v různý období, ale bylo by to daleko náročnější jako na další údržbu než to. Super.
Tak já bych měl spíš takový jako pocitový dotaz, když jste komunikoval s tím TSK nebo potažmo s Vanvistem, jaký jste měl pocit z té jako, jejich spolupráce, jako byli tomu jako naplnění, nebo byli to zapálení pro ten váš projekt, nebo to bylo spíš takový, jako, že se jich to moc netýkalo, že to brali jako takové důmyslo, protože já teď právě připravuju podobný takový jako adaptační projekt na Praze 8 a jako tím hlavním partnerem by pro mě bylo v tomto případě právě TSK nebo hlavní město a představa, že bych vlastně se jako vlamoval do zavřených dveří, je pro mě taková jako nekomfortní, tak si chci tady jako vás, jaký prostě jste z toho měl pocit. Jo, já jsem neměla pocit, že by tomu nebyli nakloněný. Jako opravdu, jako my jsme tam komunikovali teda jako s x lidma a bylo trochu náročné, že se nás pořád předávali. Že jsme vlastně neměli jednu kontaktní osobu, která by tam s náma komunikovala po celou dobu projektu, ale takže tam byl tam nějaký pán na začátku, který vlastně to vůbec jako zhodnocoval, jestli to tam je vhodný, prostě protože zase jakoby oni potřebují tam nějakou jako aby, já teď opravdu mluvím laicky, jo, tak to se omlouvám prostě odborníkům, kteří o tom vědí víc než já, ale prostě potřebují jako určitý množství vody, který do toho kanálu odejde, takže tam a zároveň ho prostě nechtějí ucpat. Takže jakoby tam řešili vlastně, nebo zajímalo je to naše architektonické řešení toho, jak to máme vlastně vymyšlené, ale jako neřekla bych, že tomu nebyli nakloněni, jako podle mě se jim ten nápad líbil a v tom nebyl problém, tam jenom prostě byl opravdu jako problém, bych řekla, v tom úředním šimluvě, nebo já nevím, jak to prostě pojmenovat jinak, jo, že tam, jako oni se teda ještě v tu dobu taky na jejich omluvu se stěhovali, takže to tam asi možná docházelo k různým ztrátám v tom, že jako měnili působiště, ale říkám, jakoby prostě pro mě potom už jako to, že jim nedojde něco do datové schránky, protože to tam nedostali, tak to já prostě tomu jako fakt nerozumím, ale tahle ta komunikace už teda šla hodně taky za městskou částí, že my jsme jako u ní byli přítomní, ale vlastně už jsme jako v tom neměli moc žádnou roli. A jako říkám, já si nemyslím, že by na straně těch institucí byla nevůle, jako myslím si, že se všem ten projekt líbil, tak aspoň doufám, ale prostě to tam hrozně se táhlo, no. A držím palce. Mě by teda ještě zajímala ta následná péče o tu dešťovou zahradu. Kdo se o to bude starat, jestli to bude mít gesci městská část, nebo jestli zase parta dobrovolníků. To je nějaká apka na to, aby se jo, díky za tuhle, no, díky za tuhle tu otázku. Vlastně jsem si uvědomila, že když jsme to připravili, že jsem nad tím moc nepřemýšlela. A zdálo se mi, že by to se toho měla ujmout městská část, ale na druhou stranu jakoby asi ty začátky vzhledem tomu, že my víme, jak to tam, jak je to tam nastavený a prostě vlastně se trochu bojíme, aby tam nikdo nepřišel a nepokácal nám ty keře v domnění, že jsou to nějaký nálety, tak si myslím, že jako minimálně rok se o to prostě musíme starat my. A pak se jako s městskou částí domluvíme, jak to prostě bude dál pokračovat, no. Ale jak říkal Petr, tak jako ta péče by vlastně ideálně měla být potom úplně minimalistická, jo, že tam prostě, jak říkal, stačí posekat jednou ročně ten luční podrost, co tam bude, a keře by, pokud se prostě dobře uchytí, tak už by měly prosperovat a neměl by tam být problém. Ale budeme určitě rádi, jakoby v těch počátcích, když nám tam občas někdo pomůže s pletím, a obzvlášť teda jakoby ty blízcí sousedé, co tam jsou, případně kolem jdoucí, když budou sledovat, jak na tom jsou ty keře a jestli teda neusychají. Protože pak je zapotřebí tam přijít a přece jenom jakoby ještě přilejt. No. Co tam se to za keře? Já to mám napsaný, ale počkejte, tak jako my si to možná tady vzpomeneme. Je tam ptačízok, meruzálka, hloh, dřín, dřišťál. Kamarác. Prosím. Tak kamarác. Ne, tak jako už poklad jeden ze směru Evropské unie je podporovat ptactva ve městě, protože v té volné krajině už toho moc proti ptactva není, proto se vysazují vlastně tyhle ty druhy, které jsou, co říkáte, aby vlastně v tom městě ty ptáci měli co jíst. Zároveň se na to váže nějaký hmyz a vlastně to je takový potravní řetězec, který pak může na té zahradě udělat docela dost dobrý práce, aniž by se s tím člověk nějak jako hodil. Tohle je pustý skutečný ekologie, no, to, o čem se kecá v novinách, tak to je trošku jiný pohled, ale prostě tohle je skutečná ekologie jako taková, že se vytvoří nějaký řetězec a ta zahrada pak žije svým způsobem sama o sobě. Akorát teda v Praze to má dvě problematické věci. Nesmí být v okolí hospoda a musí se to oplodit proti psům. No, to je jediná. To je obrovský problém jako u toho Národního muzea, kde je ten park, ten stál poměrně dost peněz. A museli se oplodit nejenom jakoby vlastně
ten park. To nejde, že on si je průkozí. A musel jsem oplodit ty stromy, protože těch lidí, kteří tam v noci chodili prostě vykonávat svůj potřebu, nejenom v noci, tak vlastně těch stromů, když to někdo změřil, co v té půdě je za množství močoviny, se žádný strom nevydržel. Protože proto se musí ty věci oplocovat a ty keře, pokud tam budou ty psi běhat, hrabat, tak to budou vyžadovat taky. Ono to vypadá, no tady jeden pejsek si vyběh. To jo, no, ale za den je jich 20 nebo 50. A pak jako z těch keřů není nic, jo. Prostě jsou tak jako by přednojení tím špavkem a tím. Bohužel, no. Na druhou stranu my známí z Botanického institutu říkali, že třeba na Chalubě náměstí rostou kytky, které nerostou nikde jinde díky tomu. No. Jsou to nějaké jako vyloženě kytky vázaný na tohle ty stanoviště. Jsou jisté slanomilné kytky. Měl jsem bys jednoho kolegu, který vám řekl ve vesnici, ve městě, kde byla kdysi hospoda, protože ty slanomilné kytky tam zůstávají dlouho a za starých časů lidi vyšli ven a vykonávali potřebu někde za rohem. Takže podle toho jste poznal, kde je hospoda. Byla teda, jo, se pak, že už u všech mít dneska, kdyby je. Ale každopádně ano, jo, ale samozřejmě byl kamarádšíš, že tam nějaký normální krávník. Hospoda tam je. Ale naštěstí je to jediný do kopce. Jo, to je lepší, já. Hospoda tam je a je teda pravda, že co se týče pejsků, tak a to bych teda řekla, že to je takové selhání na naší straně, že vlastně my, jako když jsme ten projekt připravovali před těmi třemi lety a měli jsme teda ještě jako vlastně na mysli jakoby trochu jiný pozemek, tak my jsme tam tenkrát rozvěsili letáky, napsali jsme prostě lidem, co bychom tam chtěli udělat jako, a že jestli by se chtěli potkat, takže prostě nabízíme tuhle tu možnost, nechali jsme tam na sebe své kontakty a tady na tomhletom prostě téhletý části jsme to neudělali. Prostě jsem na to úplně, musím říct, jako zapomněla. A dostali jsme teda úplně v ten poslední den té brigády, jsme tam právě dostali zpětnou vazbu od dvou lidí, že chodí na ten pozemek venčit ty psy, což mě teda vůbec nenapadlo, že by tam někdo chtěl venčit psa do takového jako prudkého kopce, ale prostě asi jim tam ty pejskové běhají. A zároveň teda byli trochu popuzený, nebo jako jeden pán prostě, který tam sám mluvil, zase naopak jako jiný, tam místní byli hrozně rádi, že jsme to tam udělali, ale jeden pán mě jako vynadal, že tam na tom místě bobujou, což já prostě fakt nechápu, protože to je zakončený dole takovou betonovou skruží, takže to jako prostě, no nevím, ale jakože jsme teda vlastně ještě chci říct, že to teda hodně doporučuju, ale to my jsme podcenili a to je prostě komunikace opravdu s těmi lidmi, kteří tam bezprostředně bydlejí, protože třeba tenhle ten pán mi pořád říkal, to je náš pozemek. A já jsem teda na něj byla hrozně vlídná a chápavá, ale jako pak jsem mu musela říct, že ten pozemek, ale jako jeho není, no, že to prostě patří tomu magistrátu a že tam. No, ale řekl, že je teda rád, že nejsem žádná, vyvodil z toho, řekl mi asi pro něj lichotku, že nejsem žádná ekoteroristka a Greta Thunberg, což jsem teda mu v tu chvíli radši nevyvracela, ale že nám teda ty keře nevytrhá, no, tak to bylo fajn. Můžu se ještě vrátit na začátek, nevím, možná už jste to tady říkala, tak jestli jo, tak na to samozřejmě odpovídat nemusíte. Čím byl určený ten úplně první výběr toho projektu? Proč vlastně zrovna ten dešťový záhon? No, protože jsme chtěli udělat asi, jako my jsme prostě jako přemýšleli nad různýma možnostma a tady ten nám přišel takový jako zrealizovatelný a zároveň trošku s většíma ambicema, než lidi přesvědčovat, aby si doma pořídili sud na dešťovou vodu. Takže prostě nějak jsme se k tomu dobrali, jako bylo to skupinový rozhodnutí, nebyl to můj nápad konkrétně, ale prostě jsme to tak tenkrát vymysleli. No, zároveň tady byla jedna paní, která docházela do té spojky, která má doma přírodní zahradu a zahradu nám v podstatě doporučila a to byl to její nápad a my jsme vlastně jenom nějak jako schválili. Jo, my jsme teda, tak ještě teda, promiň, že ti do toho skáču, ale ještě si vlastně uvědomuji, že my jsme měli ještě trochu jako ambicioznější nápad původně, ale my jsme vlastně si říkali, protože se tady už má dlouhodobě revitalizovat Bělohorská a vlastně nás napadlo, že by bylo úplně nejlepší svádět jakoby tu dešťovku, že vlastně se tam budou překopávat i sítě, takže by bylo nejlepší jakoby svádět, tam vlastně je takový jako pruh uprostřed, kde rostou stromy, tak buď jsme si říkali, že by tam přímo mohla vzniknout nějaká retenční nádrž vlastně, která by, jako kterou by bylo možné využívat potom na zalívání těch stromů, co tam jsou, anebo že by se to vlastně různě jako svádělo těm stromům. Ale jako říkám, my jsme skupina dobrovolníků nebo takových prostě zapálených lidí do akce, ale vlastně jako
asi prostě některé ty nápady nejsou tak rychle zrealizovatelné. Takže zatím Bělohorskou jsme opustili, ale prostě ještě až se to bude se blížit, tak určitě tady se pokusíme něco tam ještě nějak nastínit. No a prostě tohle to nám přišlo, že to jako je udělatelný a že zároveň to má prostě nějaký větší efekt. Takže tam byla ambice vlastně dát vlastně veřejnosti nějaký příklad, že jo, něco jo. Děláte a třeba inspirovat vlastně někoho. Jo, přesně tak, jako říkám, prostě jako bylo to jednoznačně takhle, že jsme prostě si to chtěli vyzkoušet a jestli to vůbec jde a zároveň jsme chtěli ukázat, že to jde. Mm-hmm. No a právě nainspirovat pokud možno další. Říkám, ideálně teda se mi zdá instituce, které mají prostě větší jakoby možnosti než ty jednotlivce, ale říkám, zrovna tady na Břevnově ta možnost jako je i pro ty jednotlivce, si myslím, aby s tímhletím nějak pracovali. Jenom vrátit k té participaci, protože to mě přijde zajímavé. Jakou jste měli odezvu v té první fázi, kdy jste se skutečně pokusili ty sousedy v nějaké jiné části oslovit? Jestli na to reagovali? Jo, reagovali nám tenkrát dva sousedi a říkali nám, myslím, že jedna paní psala něco, že to je teda zvědavá, jak se nám to povede, že by bylo lepší, kdyby tam všechny ty nálety to tam úplně vykácely prostě, že to tam akorát jako zarůstá a je to nevzhledný. Tak to byla taková, jako, že se mi nezdálo, že by úplně zamítala myšlenku dešťového záhonu a nějaký údržby toho pozemku, ale zdálo se mi, že je spíš dlouhodobě nespokojená s tím, jak to tam probíhá. A pak s jedním pádem jsem si volala a ten prostě toho fakt zajímaly ty technikálie, jak to prostě bude, ale jako nebyl tam žádná velká reakce, no. My jsme to vlastně, jako tam těch domů zase v okolí tolik není, překvapivě, takže jsme to tam vlastně na všechny jsme dali tyhle ty letáčky, no, a byly jenom takhle jakoby dvě reakce, ale prostě i ty dvě reakce jsou důležitý a jako je určitě důležitý to těm lidem nabídnout, aby se měli možnost s náma potkat, no. A to říkám, to jsme teda prostě fakt nezvládli. No, když jim možnost nemají, tak aby se aspoň cítili jako oslovení. Zahrnutý do toho. Že se nedokopou k té odpovědi. Ale taky jsme tam měli, říkám, jako spoustu i těch pozitivních ohlasů, tak já doufám, že naše dešťová zahrada není prostě jenom něco, co tam ty místní bude štvát. Můžu tady zaznělé slovo technikálie, mohu bych se doptat na některé věci. Jednak by mě zajímalo, v jakém skoru vlastně ta trubka je pořbená v té zemi a na jaké množství vody je to dimenzované, jak velké plocha střechy třeba jako k tomu náleží, jako ve velkém množství vody se tam počítá, aby to mohlo jako tak to na tohle tu otázku. Nevím, jestli Petře, ty víš. Přiznám, že vlastně jsem, jako vím, že zpočátku před těma dvěma lety, když jsme vlastně si připravovali ty dvě varianty, tak jsem i nějaké číslo jako asi někde viděl. A to jsme to počítali, protože jsme počítali, kolik metrů letice budeme potřebovat, aby to mělo čas vlastně se. A zároveň i z toho nám vycházela i objem vlastně tý vsakovací dejme tomu názor, že ještě, která je vlastně na konci té radice, co vlastně nestihne radice se, ale nemám, ne, no, je to opravdu dva roky. Jo, ale jako každopádně ta hadice je tam teda opravdu, jako není to žádný prudký sklon, jako jde to prostě, je to jako opravdu zatočený v tom stavu. Je tam ty hadice, tam jsme dali 25 metrů a na konci je vlastně vykopaná. Snažili jsme se, aby to mělo plus minus kubík, aspoň ta vlastně retenčka, kam je vlastně ta už předvětečná. A teprve, když by se naplněla vlastně ta vesta kubíková vyplněná štěrkem, tak pak teprve by to přetýkalo do toho původního kanálu. A jako střechy tušíte, co tam je? Netuším, ale je to klasický činžovník, břevnovský. Jako velký, no, jako určitě, myslím si, že hodně, no. Můžeme to, když tak ještě někde vyzjistit. Tak jestli teďka nejsou další dotazy, tak já bych možná s dovolením teďka dala prostor panu Palackému, jestli by mohl vlastně ze své pozice říct, jak jim ten nápad připadal na městské části a jaké vlastně byly jejich možnosti to podpořit. Děkuji, já si teda sednu zpátky ke stolu. Já se přiznám, že
otázku držím v hlavě, ale trošku to odvedu na začátek někam jinam. Jo. Já si přiznám, že jsem strašně si přál, abych mluvil před Kristýnou a ne po Kristýně. Ten důvod už jste zažili, protože vlastně tenhle projekt se pohyboval někde mezi Krásným snem a Noční můrou. A vlastně jako všechno, co teď já budu říkat, jako my nevyhnutelně budeme prostě poměřovat jako tímhleckým. A co mám říct, prostě představa toho, že někde jako tady máme nějaký institucionální black box, já teď nebudu jako rozklíšovat, kdo za to může, kdo za to nemůže, co se mohlo stát víc, ale prostě do toho black boxu my něco dáme a trvá to 2 roky a pak to z něj teprve vyleze, je prostě strašná. Jo. A nedá se říct nic jiného. A já vlastně jako bych přece jenom ale chtěl, aby teď jako ta naše debata tady jako nebyla jenom takhle jako na zemi říkat si jakoby o tom, co všechno nejde, byť prostě já se toho, jako pokud začnu dostávat nějaké dotazy, tak pravděpodobně stejně tam budu jako tímhle směrem uhejbat a říkat, proč jako některé věci nejdou. Ale přece jenom jako, a proto jsem chtěl být spíš na začátku, jsem jako tady chtěl do vzduchu pověsit jako nějakou vizi, která je pro mě jako osobně důležitá, která jako bude téměř až možná, nevím, snad dokonce nabubřela nebo nějak jako příliš vizionářsky, jenže já ji tady stejně chci pověsit, aby tady prostě jakoby někde byla, abychom jakoby pak ty praktické věci s tím, jako co nejde, jako realizovali s tím, co by jako v ideálním světě prostě mohlo být a co si myslím, že má být, protože jako kromě toho řešení těch jako jednotlivých praktických překážek si myslím, že prostě jako politika jako taková má mít nějaký vize jako a nějaký úbežníky, kterým směřuje. No a moje vize, kterou se snažím nějak jako z hlediska Prahy 6 a z hlediska klimatické politiky jako nesměle nebo s většíma menšíma úspěchama prosazovat, je něco jako Praha 6 jako klimatická laboratoř. Kdybych to měl dát podtitul, tak bych řekl jako kdo, když ne my. A teď fakt jako zní to strašně nabubřele, jsem to prostě strašně jakoby vizionářsky, tak jsme někde jinde, bavíme se tady o prostě dvouletým jako o dvouletých průtazích s jedním jako maličkým dešťovým záhonem a 25 metry hadice, nicméně myslím si, že vlastně to, co tam jako máme mít. A to jde o to, že prostě Praha, že se jako vždycky vnímaná jako městská část, která je jakoby bohatá, intelektuální, otevřená zahraničí, letiště, velvyslanci a tak dále, univerzitní, včetně prostě ČVUT, včetně malý blízkosti České zemědělské univerzity, která je z hlediska prostě jako všech těch věcí taky důležitá. Zároveň jako v podstatě jako z hlediska rozpočtu poměrně bohatá, jako neřeším aktuálně prostě to, že bychom byli někde jako před vysknutím financí, jako je třeba Praha 8 nebo některé jiné městské částky, pomenu to, že prostě jak tyhle se městské částky dostaly peníze na účtu, že dneska už doufám, by se to dělo úplně jinak, ale to znamená, jakoby máme vlastně spoustu jakoby předpokladu pro to, jako velká, relativně bohatá městská část uvnitř prostředí, který tomu je principálně vstřícný, uvnitř jako městské části se bohatou občanskou společností, ať už to jsou i iniciativy typu Nesedím sousedím, nebo nějaké jakoby klasičtější lokální spolky, kterých je tady v Praze 6 hodně, stylu pro Břevnov nebo prostě spoustu dalších, jakože vlastně máme jakoby veškerý podklady k tomu, abychom my jako Praha 6 jako nasávali veškeré možnosti, které jsou, ať už od univerzit, nebo z nějakých zahraničních inspirací, nebo z nějakých občanských inspirací, a abychom tomu nějakým způsobem pomáhali, abychom to třeba jako dělali ideálně jako v nějakým vzorový podobě, tak jak by to potom mohli třeba buď to přijmout jiný samosprávy, nebo na základě toho se třeba dojde k nějakým legislativním změnám, nebo aspoň k nějakým změnám na úrovni pražských vlášek a tak dále. Tak to nechme jako vyset ve vzduchu jako nějaký takový ten balón, který jako dítě vypustí, on se zarazí o strop a mějme to tady a pak jako teprve přes to všechno prostě si říkejme o tom, jak to nejde a jak blbej, pardon, s proměnutím dešťový záhon prostě trvá 2 roky, aby člověk získal povolení, který by mělo být úplně jednoduchý. Jenom jako my, když získáváme některé věci ohledně povolení, tak nám to trvá úplně stejně dlouho jako tomu sedím sousedím a zároveň ale tady chci říct jako já nechci tu technickou správnou komunikaci hanit, protože některé věci v ní fungují naprosto skvěle a ta spolupráce s ní jako v některých ohledech je prostě perfektní. Myslím si, že údržba zraně v rámci technické správy komunikací se šla za poslední dobu výrazně nahoru.
možnosti jakoby jejich z hlediska sázení nových stromů jsou vlastně skvělý a jakoby pokud vyjde to, co jsme třeba v plánu letos na podzim, tak prostě tady bychom měli mít nějakých jako možná až 200 nových stromů nebo dosazovaných stromů a na základě nějakých jako poměrně dlouholetých prázdných míst a tak dále. Takže jakoby ty některé věci fungují velmi dobře, bohužel prostě některé věci tam fungují výrazně špatně. Tak a teď jsem slíbil, že tu otázku jako nechám v paměti a... Ne, taková obecná, jo. To byly opravdu ty vaše možnosti tomu, pro, jak to vlastně pomoct. Co může dělat městská část, když přijde někdo jako nesedím v sousedí. Já to zase to vezmu maličko ještě jako z obecnějšího hlediska, protože to, co městská část dělala, nedělala, to myslím, že Kristýna jako všechno říkala. Obecně my jako městská část, hlediska nějaký jakoby třeba klimatické politiky, ale ono se to nemusí týkat i jenom klimatu, máme zhruba 4 možnosti, co dělat. Nebo 4 nějaké jakoby směry, jak my můžeme být aktivní. Ten jeden je to, co vlastně tady jakoby nějak ve výsledku fungovalo, jsou dotace a nějaké jako dotační nastavení pro to, aby my formou toho, že někde někomu dáváme peníze, tak abychom my realizovali nějakou politiku, kterou chceme. Ať už to jsou dotační záhony, nebo to jsou třeba, nevím, naše dotační peníze, které dáváme třeba z hlediska rozvoje nějakých jako nádrží na dešťovou vodu. Víme, že existují vlastně státní programy, nicméně prostě ty naše by měly být trošku jako nízkoprahovější, něčím jednodušší, dostanou se třeba k jinému typu lidí, než který by jako se žádali už v rámci těch poměrně velkých státních programů v rámci toho klasického programu Dešivka nebo případně nějakých jiných. Takže jedna možnost je dotace, byť prostě městská část jako nikdy nebude mít takové velké možnosti dotační, jako má státní instituce nebo jako mají případně třeba evropské peníze, ale třeba právě to můžeme lokálně nasměrovat výrazně jednodušeji a můžeme v tom jako dělat i nějakou, řekněme, nadstandardní podporu, než by prostě ty státní instituce mohly. Já se moc omlouvám, ale ještě mě čeká dostěhovávání. Ale budu tam zahajívat pravidelně. Super. Díky moc. Druhá možnost je to, že městská část v případě různých věcí je vlastně vlastník a má nějaký majetek a ten majetek může nějakým způsobem obhospodařovávat souladu s tou zvolenou politikou. Kdybych přešel tolik ne do klimatické adaptace, ale do klimatické mitigace, tak městská část je vlastníkem nějakých zhruba, řekněme, 4-5 desítek budov, částečně se jedná o školy, částečně se jedná o několik bytových domů, které nebyly rozpědovatizované, částečně o nějaké speciální budovy, z kterou sídlo nějakých kulturních institucí a tak dále. A pokud bychom, řekněme, vyloučili ty, kteří mají památkovou ochranu, tak stejně nám zbývá poměrně dost jakoby, budov, kde je možný třeba instalovat solární panely na střechu, nebo kde je možný dělat nějaké dobré opatření takových, které vlastně, který by mohly sloužit i jako nějaká vzorová ukázka toho, co případně můžou dělat za nějaký okolnostní soukromý subjekty. Ta třetí možnost je nastavování nějakých pravidel. Městské části v tom, co obecně ty možnosti tak velký nemají. Nicméně přece jenom jako něco je. Třeba v případě územního řízení městská část sice není ten, kdo by vydával povolení, respektive vydává to státní správa v rámci městské části, ale to je, řekněme, jakoby druhá část úřadu, kterou ty politici ovlivňovat jako nemůžou a neměli by a nesmějí a tak dále. Ale i ta samospráva má nějaké možnosti, může mít nějaký programový dokumenty, může mít nějaké jako připomínky v rámci řízení a pokud se ten proces nastaví dobře, transparentně od počátku i pomocí nějakých strategických dokumentů, tak je vlastně možný poměrně jednoduše v tomhle dělat nějakou politiku. A nám si myslím, že se jako relativně podařilo třeba nastavit to, že jako máme nějakou adaptační strategii, která už si myslím, že ve spoustě ohledů zastarala, ale my na základě toho máme nějaký set připomínek, který vznášíme pro novostavby v územním řízení a říkáme prostě tak jako řešte zelené střechy, řešte otázku odpadních vod a řešte to. Teď už si myslím, že to je na úrovni toho, co je stávající legislativa, ona se zatím zhruba 6 let maličko posunula, ale v jednu chvíli to bylo vlastně výrazně nad rámec toho, co jako ta legislativa dává jako nějaký nutný minimum.
No a říkal jsem, že ty věci jsou čtyři, tak to poslední je nějaká možnost osvěty. Přece jenom městská část je zřizovatel základní školy a mateřský škol, to znamená, jakoby k těm základním školám má blíž a je možné dělat i různý další edukativní programy pro veřejnost. Přece jenom máme jako časopis, který předtím je určitý segment populace, určitá věková skupina čte jakoby poměrně intenzivně pravidelně, takže jakoby různou formou nastavení nějaký propagace osvěty můžeme vlastně dosáhnout poměrně velkých výsledků. Tak. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli tam patří i nějaká možnost spolupráce s magistrátem, který vlastně tam mívá vyčleněnou nějakou sumu peněz pro městské části, které si mohou vlastně žádat na vlastně investiční opatření. Jo, určitě. Tohle je věc, která si myslím, že v principu funguje hezky. A těch nějak jako dílčích problémů vlastně teď asi nechci zasahovat, ale magistrát každý rok nakonec i letos má nějaký balík dotací pro městské částky, kde to uděluje na projekty, které právě jsou svázané s klimatickou adaptací primárně. A tyhle peníze jsou z našeho hlediska jakoby poměrně jednoduchý, nejsou tam velký projektový žádosti, není tam velká byrokracie, která by byla třeba v případě evropských projektů. A vlastně ty peníze, jakoby díky těm penězům můžeme dosahovat poměrně zajímavých věcí. Jeden projekt, který v tom chvíli vlastně běží, rozběhl se v řádu snad jednoho, dvou týdnů, je to, že a týká se tady Břevnova, je to, že na Královce my realizujeme podzemní nádrž na svod dešťový vody. Tam po jako několika výpočtech to nešlo udělat jako nějakou, řekněme, přírodně bližší povrchovou cestou v podobě nějakého jako třeba jezírka nebo tak, ty svahy podmínky nám to bohužel jako nedovolilo, nebo tu cestu jsme jako v tom moc nenašli. Nicméně vlastně vznikne tam podzemní reteční nádrž, která by potom měla být používaná na zálivku hod v tom smyslu, že to auto, který potom jako zalívá třeba stromy v rámci nových výsadů, načerpá tu vodu odsud a že nebude muset používat pitnou vodu, která se na zálivky používá. A to je vlastně projekt, který je, ty jako stavební náklady jsou zhruba 6 milionů, dochází tam ještě k nějakým přeločkám dešťový kanalizace a tohle my máme kompletně krytý právě v rámci těch magistrátních dotací. A když byste měl ještě srovnat ten projekt toho dešťového záhonu s některými dalšími realizovanými opatřeními na Praze 6, tak jak byste ho popsal, čím on je specifický? No, jako je specifický tím komunitním zapojením. Moje velká otázka, kterou mám tady v hlavě, ale jako nedokážu takhle říct, je, kdybychom to realizovali my jako městská část našimi vlastními prostředky, tak kolik by nás to stálo. A určitě by to stálo jako nesrovnatelně víc, protože prostě nebyla by tam komunita 15 brigádníků, nebo kolik vás tam jako v ten jeden den byla, nebylo by tam nějaký schánění dřeva z nějaký jako jiných možností, nebyl by tam ten typ zapojení, všechno by to bylo ve výsledku možná nějak jakoby vyprojektovaný až jako přeprojektovaný a vlastně ta moje. A já to nejsem schopný takhle říct. My realizujeme některé dešťové záhony, v případě těch dešťových záhonů, kde, jak jsme si říkali, vlastně jako to zakládání je výrazně těžší, tak tam ty náklady jsou v řádu 100 tisíců. Velmi orientačně třeba 500 000 a nejsou to ani tak jakoby velké plochy. Myslím si, že možná o něco větší než třeba ta Kochanova, ale jako ne řádově větší. Takže jako městská část to moc bohužel prostě vždycky z hlediska toho jako já nevím, velkýho zadavatele, který jde prostě pomocí nějakých pravidel pro zadávání veřejných zakázek z hlediska toho, jakoby ty instituce, která se prostě ty věci nechává vyprojektovat a tak dále, tak v tomhle tom jako na jednu stranu ty možnosti samozřejmě má, na druhou stranu prostě ty věci jsou jakoby něčím těžkopádnější a podle mě jako je velmi dobrý, když prostě nás jako takhle třeba odstřihují nějaké jako lokální iniciativy, které to zkoušejí dělat jinak, ať už teda pomocí třeba jako pomocí takhle toho, že se to celý jako ve výsledku zrealizují, anebo jenom s tím, že nám to třeba jako, že nám bude nějaký napad, že nám prostě jakoby přijdou s nějakým jakoby s nějakou myšlenkou, kterou my bychom zase jako k ní se dostali třeba různě těžkopádně. A děje se to často? Dá se ještě říct? Myslím tím, že za vás osloví nějaký lokální spolek. Jaký je třeba ten podíl těch projektů, který vy sami iniciujete a které iniciuje někdo jiný místní? Já teď asi jako nechci říkat nějaké číslo, spíš to spojím to tak k... Asi,
asi ani jako nedokážu víc pocit, spíš spojím jako s reklamou, nosím dříví do lesa, všichni to víte, nicméně nedokážu to tady neříct. Ještě dneska je 25. října, takže ještě 5 dnů máme otevřený nápad pro šestku, což je participační rozpočet, který si myslím, že je velmi vhodný právě pro tady ten typ jako z různých iniciativ. A myslím si, že jako taková ta tajná informace pod čarou, myslím si, že se vhodí i v případě věcí, že někdy se stane, že třeba ten projekt pak nemůžeme pustit do hlasování, protože je z nějakého důvodu komplikovaný nebo řeší nějaké věci, o kterých bychom měli řešit my na základě naší vlastní zodpovědnosti. Nicméně i tak si myslím, že to ten úřad jako trošku pošťuchuje a myslím si, že jako je správně, když jako nám někdo ukazuje, co bychom měli dělat a neděláme a třeba nám to ukazuje pomocí tady toho poměrně jako jednoduchého mechanismu nápadu pro šestku, které, díky kterým se zase jakoby, můžou řešit nějaké jiné věci. Tam ten projekt asi všichni znáte, ale pokud tady není ze šestky, je takový, že my vlastně dostaneme input z hlediska veřejnosti, pak se to sice s tím autorem konzultuje, ale vlastně ta realizace probíhá už jako klasicky vlastně prostředkama městské částky, to znamená zase pomocí nějakých jako klasických zakázek dodavatelských a tak dále. Nicméně prostě pořád jako nám to, nás to nutí jednak dělat věci, které bychom třeba jako nechtěli dělat, anebo nás to nutí dělat věci, které bychom sice chtěli dělat, ale vůbec jsme až někde, jako, nevím, Bůh ví kde, a teď nás to nutí vlastně dělat to hned. Tak to bych chtěla prostor pro vás, ať se neptám pořád já. Tak já mám odrát. Mě by zajímalo, když říkal, že chcete být nějak příkladem ostatním městským částem. Tak jestli máte nějakou vizi toho, jak se to bude předávat, jestli chcete dělat nějakou konferenci, nebo to chodí nějak přes osobní kontakt. Mm-hmm. Jo, já jsem měl včera narozeniny. Jsem byl rok ve funkci a pořád mám pocit, že jako nejsem ve stavu, kdy bych jako mohl jako někam říct a jako takhle se vytáhnout jako říct, teď já vám to povím, jak to budete dělat. Ale mám jako doufám, že se dostaneme do situace, kdy už to budeme moct takhle dělat. A pak už jako řekněme, jestli to bude prostřednictvím konferencí nebo něco jiného, už je jakoby do určitý míry technika. Jo, já bych se možná zeptal, samozřejmě jsou různé nové projekty, změny technické, které v rámci těch modulovaných infrastruktur se dají řešit. Z těch jednodušších řešení, které třeba se nabízí, tak jsou změny managementu, péče o zeleň. Jak v tomto směru to na šestce vypadá, jak se posouváte? Já, co jsem si všiml, tak třeba park pod Hanspolkou vypadá velmi zajímavě a je vidět, že tam jako je nějaká přírodě blízká péče. Jestli v nějakých dalších plochách nějak zkoušíte nějaké změny managementu trávních porostů a podobně. Jo, děkuji za dotaz. Postupně se snažíme, zase není to jako nařebe, že to je úplně jednoduchý, protože zase jakoby v rámci systému nějakých jako dodavatelských smluv a soutěžení jako ty změny vlastně nejdu dělat úplně ze dne na den. Já osobně mám pocit, že nám se to výrazně posune až od roku 25, kdy budeme mít jako zase novou nějakou rámcovou smlouvu na zeleň a chceme ji zadávat právě s ohledem na to, abychom z hlediska managementu některé věci měli jinak. A bohužel jako zjišťuju, že některé věci, které bych jako řekl, že jsou možné už teď, tak prostě oni jako ve výsledku možný nejsou. Jo. Jenom prostě příklad, jako příklad toho by mohl být, že prostě vy si vymyslíte nějaký management sečí a ten management sečí obsahuje občas třeba seče naopak jako výrazně intenzivnější, protože ono pak ty intenzivnější seče znamená, že třeba nemusíte sbírat travní hmotu, že ji tam můžete mulčovat, jenže to pak ta intenzivní seč vám jako výrazně roste do nákladů a vy, pokud nemáte naceněnou položku seč bez sběru organické hmoty, tak najednou zjistíte, že prostě to nákladuje jako že to neuhradíte, pokud se nebude jednat jenom o nějakou třeba jednu experimentální plochu, kde si řeknete, že to takhle nejde. Ta Hanspolka je, nebo kotlářka pod Hanspolku je specifická v tom, že teda tam péče dělá magistrát, ale de facto to tam dělá spíš jakoby ve spojení se soukromou osobou s majitelem usedlovských, který jakoby do toho investuje spoustu energie, částečně finančních prostředků a funguje to tam, ale pořád si myslím, že to funguje v podstatě na takový jako nesystémový bázi. Jo. A já jsem za to hrozně rád, jsem rád, jak to tam vypadá, ale vlastně to, abychom
tenhle typ managementu dokázali posunout a nějak jako systémově udělat v rámci celé Prahy 6. Budeme se o to snažit, nebo jakoby tam, kde do takové míry, kde je to vhodný, ale ty praktické obtíže tam zase jsou. No, tak jestli je to pro tuhle chvíli všechno, možná až ti někoho napadne nějaký dotaz, tak můžeme potom na závěr, tak bych poprosila pana Pondělíčka teď. No, hleďte, já vám neřeknu, co si myslím a co říkám studentu. To už je taková verze, jako, kdy oni by měli vědět pravdu a vy ne. Ale prostě dělal jsem na Ipru v ateliéru v Zeleně a měl jsem možnost sledovat teda, co se děje v těch přesunech, jak vznikají ty různý projekty celopolský a tak dále. Jako, když tady bylo řečeno, že to trvalo dlouho a tak dále, tak nutno říct, že se stala určitá změna, nastoupil nový ředitel na TSK, nastoupil nový náměstek a s tím novým náměstkem Richterem se jedná výrazně líp. Jo, doufám, že tam ještě sedí, ale myslím, že si někde před týdnem jsem teda v komisi životního prostředí ještě na Praze, co si někde bydlím. A tam právě byl představit, co budou všechno dělat. Praha 3, u podivu, tak je docela velká šledí, když je centrální, asi 100 000 obyvatel dneska. Ještě se tam dalších 20 000 plánuje nastěhovat na nákladní nádraží, takže z toho mám takovou velkou hlavu. A těch projektů a plov, kde by se dalo něco realizovat, jako tady je výrazně méně. A ty velké plochy, to si nechává jako péči magistra. To tak je, celkem jako ten magistrát se snaží ty projekty dotahovat, investovat, to má jednodušší. Ale chci říct, že ten nový náměstek, teda co tam je ještě, tak je nový, nebo už tam nějakou dobu je. Ale to zlepšilo, vzniklo jakési udělení pro péči o zeleň, zavedli se, což je velmi důležitá věc, jo, městský standard pro výsadbu stromů ve městě. Jo, to vlastně ve spolupráci s ČVUT, zároveň do toho bylo zakomponované hospodaření s dešťovou vodou. Taky jsou na to určitý parametry a tak dále. To TSK teda po jistých ironicky míněnou úspěších s důrama v betonu a podobně, jak se jim to povedlo, že vyrobili betonové umyvadlo, pak se tváří, že tam něco vysadějí, tak to nějak úplně se nechytlo ve veřejnosti, zejména to schytala Praha 4 a 5, myslím tehdy, tak je, vlastně se postoupilo k tomu, že teda platí ten standard, je to drahý, jo, prostě nevím jak tady, ale na té Praze 3 jeden strom jde okolo 100 000 a to nemluvím o tom, že vlastně ten odbor životního prostředí kmita, aby vůbec udělal vlastně na to ty papíry, takže jsme de facto rádi, když to TSK něco vysadí a oni tam mají teda ty pracovníky, ale pak ta agenda, ty lidi se tam měnějí, tu původní vedoucí, která to docela uměla, vyhodili, nastoupil tam někdo jiný, ten to umí trochu jinak. No, tak občas se s nima blbě dohaduje a chci říct, že prostě jsme v Čechách a od Rakouska, Uherska, tady máme některé zvyky a to je šlendrián. A ten šlendrián bohužel jde napříč organizacema a myslet si, že magistrát něco udělá, to fáry, fáry. Jo, prostě bohužel je to tak, jak říká pár radní, jsem rád, že má krásnou vizi, to je úplně sebral mít ten splaké. Ale si ten magistrát udělá zase tak mnoho, jo. Prostě ta Praha je obrovitá. Oni mají co dělat, aby stíhali ty velké zelené plochy, tu stromovku, pak zase něco jiného. Mají takové plochy, po které jdou, a to mají v podstatě jednoho člověka. Jo. Vídeň má 800 lidí na tohle, když jsme to zjišťovali. Mnichov asi 200, tak jako uvědomte si, že ten ansámbl na té radnici je na tom Ipru, jako myslím velkou radnici, je na tom Ipru, je vlastně poměrně malej. To nemluvím o participacích a vůbec ta papírová bitva, administrativa těch opatření, to pak je vynikající, že to za dva roky jste dohromady nebo za tři, protože prostě nikdy to nejde. Je to opravdu hodně o tom šlendriánu dohodnout se, provázat nějaké věci, park z Jiřího Poděbrad, kolik to je let, 2012 se chystá na Jiřího z Poděbrad, teď se teprve začíná dělat ta renovace toho parku. Že jako prostě 11 let jede příprava toho, než
se vůbec, ano, ten park by měl, když Bůh dá, dopadnout jako velmi dobře, ale jako prostě 11 let přípravy, 6 změn projektu a další věci, to je taky průšvih, takže můžu říct, že to není jednoduchý vůbec nikde. A pak jako jsou tady nějaké institucionální věci, že samozřejmě navenek některé věci vypadají, že jako se hejbou, ale prostě oni se tak moc nehejbou. Já myslím, že vznikla nějaká zelená platforma, kterou teda zakládal i PRTSK a odbor životního prostředí, respektive OCT magistrátu, což je jako odbor ochrany prostředí, tak tam jako se ty lidi scházejí, ale že by to znamenalo nějaký velký posun. My se aspoň řeknou, co se děje, ale problémy začaly ve chvíli, kdy to vzniklé oddělení zeleně na TSK přestalo záměrně komunikovat s IPRem, že je otravuje. Jo, pak zase prostě magistrát IPRu přestal odpovídat, protože si dělají své projekty, nebudou se o nic nikým bavit, to je jejich nápad. Jo, tak jako jsou tam takovýhle, až bych řekl, osobní naštěřivosti, a když je tam těch málo lidí, tak to vlastně snižuje tu kapacitu. Jak říkají občas lidi, že tady by taky někdy stačilo, kdyby si lidi navzájem přestali házet klacky pod nohy. Jo, zejména v této branži, kde je každá ruka dobrá, těch zaměstnaných na to moc není. A vemte si, že Praha má nějaký zásobník adaptačních projektů, který zřejmě potažmo vyplývá z klimaplánu a dalších věcí. Jsou tam takové šlechetné úkoly, jako zmapovat všechny budovy s potenciálem v Praze pro zelenou střechu. To je třeba jedno z velmi dobrých adaptačních opatření. V centru to nejde, že máte tam památkovou rezervaci. Ale v těch okolních zelený dvorky, zelený střechy, aby to město uživili, pomohli by lidem, kteří tam bydlejí, zlepšili by mikroklima v těch domech a v domovních blocích. Prostě tam jako to nějak selhává. Když se scháněl člověk, který by to aspoň vymapoval digitálně, tak to skoro nešlo. Takže Praha tak jednou za 4 roky v rámci územně analytických podkladů sečte, pokud možno zelený plochy, jejich velikosti, ještě tak nějaké rozmístění stromů. Ví se, kolik stromů se plus minus vysází. To jako to TSK samozřejmě kvůli penězům se vede evidence. Městské části většina si taky vede evidenci. Ale třeba když jsem scháněl komplexní číslo za Prahu, kácení stromů, to se nedovíte. My vlastně, když byla akce Milion stromů pro Prahu, což náš oblíbený slepičák Alias Hlubouček, která měl jako gesci, tak samozřejmě to bylo výborný, ale chvílema se sázaly stromy dosad na poli nějakým, který se někde našlo, aby se jako teda honily ty termíny a časy, ale vlastně to zase, to není ono, jo. Vlastně ono to souvisí trochu s mitigací, ale když se udělal teďka jakoby hlubší výzkum, jestli ty vysázené stromy mimo město tomu městu nějak pomůžou, tak vás, no. Je to prima, že někde vzniká nějaká nová zeleň, ale není to pro to město ten přínos. Jako když máte ten park v tom městě, dešťovou zahradu, cokoliv z těch různých, z toho sortimentu těch adaptačních opatření. A když někdo trochu cestuje, tak stačí se dívat okolo. Já v Madridu teďka chystají megaprojekt větrnou zahradu. Mám studentku, která na to chystá diplomovou práci a tak jako tu přinese nějakou zprávu, jak se dohadujou, a mějte iluze, že ani tam se nedohodnou. Jo. To město taky je město, mají tam hromadu vlastníků a se všema se musí dohodnout, nemůžou všechno vykoupit, takže ono to není jednoduché. No. A jako samozřejmě ta administrativa to je pitomá, máme tradiční rakouskou herskou administrativu, takže se tady ty věci trochu vlečou, ztrácejí. Nic namluvá, když jsem dělal na tom IPRu, tak dopisy na TSK záhadně vyzely, jiné zase, když to přišlo někam, někdo to stopil zase na tom IPRu, tak jako dohodnout se občas nebylo vůbec jednoduchý. A to udělení ochrany prostředí magistrátu, ta jedna sekce se snaží, druhá dělá něco jiného, ale už vlastně nechtějí dělat nic nad rámec, protože to mají moc a pak nakonec zjistíte, že to mají všichni moc. Takže když pak hledáte nějakou pomoc na nějaký projekt s dobrovolníkama, to není úplně jednoduchý. Myslím si, že tyhle projekty budou viset asi na těch městských částech. No, je to tak. Můžu se vás zeptat, no. Možná, když byste mohl vybrat nějaký, existuje v Praze už nějaký opravdu výrazný projekt adaptační, který by mohl sloužit jako nějaký vzor, nebo třeba pokud ještě takový není,
tak kdybyste mohla vybrat některý z těch, který se chystá, a myslím tím opravdu nějaké třeba veřejné prostranství nebo i systém ulic, nějaký větší, komplikovanější systém odrozené infrastruktury. No, jsem ducha kritického, tak nesmím mluvit pravdu. Ale teďka je třeba, nedejte se zblbnout, hrozně architekti si oblíbili to, čemu se říká liniový pár. Vymyslí nějaký architekt zrovna prostě tramvajovou trať, která se ozelení, okolo se šoupnou stromy, a řekne se, že je to liniový park. Ne, to není liniový park, to je ozeleněná tramvajová trať. Ten základ té trať je toho, že musí být stejně pevný, ta voda bude někam svedená, vlastně s parkem to nemá společného nic. Nemůže tam chodit, by se srazila ve vás tramvaj, jezdit na kole taky ne, čili to byl blbost, jo. Tak to jsou takový, jako ty architekti to umějí, aby to vypadalo, ale vlastně to tak není. Ale chci říct jako těch dobrých opatření, no, hlejte, dělají se obrovský plány na obrovský rozvojový čtvrti. To je typický pro Prahu 7, ty Holešovice, nebo to nákladový nádraží Žižkov. Ale pak to vázne na té administrativě, já jsem vlastně jako docela rád, že to nákladový nádraží Žižkov ještě nemá ani převedený pozemky na městskou část. Protože prostě je lepší, když to drží. Teď to má tak dokonce ještě stát, to se vzal od železnice. Takže dokud se nedohodne nějaký systém toho, co tam vlastně bude, jaká tam bude ta zelená infrastruktura, tak jediný, kdo to zachraňuje, jsou ty Olšany. Tady jsme dělali tepelnou mapu Prahy. Ne rychlej Dužicovej nebo Letecký Snímek, ale skutečně existuje tepelná mapa Prahy, která je dělána jako kompozitní, z hodně Dužicových snímků. Jsou tam prostě udělaný různý průniky a tak dál. To existuje, je to dostupný, můžete se na to podívat. Kouknout se, kde jste, jsou dokonce zóny. To bylo vymezené už je to kolik, 3 roky, co byly vymezené zóny, kde budou podporované opatření na adaptaci. Jsou to ty tepelné zóny. A upřednostněné u toho bylo, protože samozřejmě máme možnost, nebo magistrát má možnost získat počty mobilů v daných lokalitách. Takže prostě jsou v Praze zóny a jsou docela obchodní střediska, různý parkoviště, které jsou tepelně na to mizerně. S těma parkovištěma se dá pracovat, to je obrovská díra v Praze, že vlastně se nepracuje s parkovištěma, nejsou tam ty dešťové záhony, nejsou tam zasakovací příkopy, kanály, ale zase ono ne všechno jde zasáknout. A na třetí stranu jenom to říct, že Praha má mapu zasakovacích kapacit. Jo, to taky se najednou ukázalo. Existuje mapa, pro něj slavnostně teďka nějak dodělávají, nebo možná už mají hotovou. Ale tady v Praze je taky jako principiálně hotová mapa, kde co můžete zasakovat a kde to nemá smysl. Protože máte podloží díly nebo něco takového a nezasáhnete tam nic. Jo, takže se musíte to nějak upařit, tam musí být nějaká retenční nádrž. Ale nicméně, já chci říct, že takové ty opatření se měly koncentrovat do těch červených zón v Praze, které jsou v té mapě, a zejména do těch zón, které byly pak i vymezené v té mapě, a jsou to zóny, kde vlastně jsou lidi přes noc. Zjistíte jednoduše, tam prostě hromada mobilů někde. To, tak jako jsme vzali potaz, a tahle ta mapa tam by mohla velmi sloužit preferenci různých míst na to, aby se ty adaptační opatření koncentrovaly do toho. Ale vlastně si skoro myslím, že tak ten IPR ani náměstek Hlaváček nepovažovali za nutné někomu sdělit, že ta mapa existuje, funkční, kdokoliv se na ní může podívat, takže vlastně ona je vmezená do ulic. Jo? A my to schválně, když jsme to vymezovali ve finále, tak třeba na Vinohradech vodárna, tak aby nebyla, když je vodárna z obou stran ulice, tak se to vymezilo tak vlastně ta zóna na ty investice, aby to byla vlastně celá ta vodárna. Jenom prostě půlka ulice tam nebo tamhle, čili vlastně má to i nějakou logiku. A je to docela dobrý podklad pro uplatnění jak zelených střech, tak nějakých výsadek do ulic a tak dále. No tak to jsou vlastně aspekty, kdy jako vlastně ještě, když bych se k tomu vrátil, nějaký velký projekt, tak říkala, jako takový ukázkový. Hlejte, udělalo se třeba, jako Praha je výborná na městech Hlaváček, jako teda jako, on je zvláštní. Jo. A těch projektů, které odputovali do šuplete pod ním, je teda hromada. A bohužel nechal namodelovat třeba krásně na výstavbu plánovanou v těch Holešovicích na to bývalý nádraží Praha Bubny,
ta výstavba, co tam je, má vlastně namodelovaný ovzduší, jak to proudí ze Stromovky k Vltavě a zpátek. Je to poměrně složitý model, dělalo se to nějakým americkým speciálním systémem. A vlastně jakoby ta čtvrtím bude připravená a na základě toho se stanovovalo, kde tam bude jaký parčík, kde tam bude jaký stromořadí a co to ovlivní. Což je docela dobrá věc, ale je to pořád virtuální, je to furt obrázek. Jo, nebo podobné využití tohohle se docela zainvestovalo. Nebyla to Praha, byl to grant vědecký. Existuje předpovědní portál pro Prahu, který se jmenuje Libuše. Dělala to matematicko-fyzikální fakulta, Český hydrometeorologický ústav a ještě myslím ústav matematických modelů, nebo tak nějak se to jmenuje. A ty mají tenhle ten předpovědní portál Libuše. Ráno natáhne data z hydrometeorologického ústavu čerství a stanoví vám koncentrace škodlivin, proudění větru a nějaký další parametry v Praze na zhruba 3 dny. To je předpověď počasí, to se nemůže zamlouvat, má platnost zhruba 3 dny. Jo, to, pak to přestane to vlastně ty dlouhodobé pohyby těch mas. Už nejde dál namodelovat jako spolehlivě. Jo, to už jedině pranostiky. Ale chci říct, že ten předpovědní portál Libuše, když se dělala nějaká jako mapa a projekt zeleně nad čemsi, čemu se říkalo hradební korzo, což je teda taková jako revoluční příkopy a národní, tak to mělo být jako taková jako ulice pro korzování, tak i základ pro to byl i tenhle ten předpovědní portál. Ukázalo se, že třeba někdy fouká vítr, se nekryjou se na mapy, kdy jsou vysoké koncentrace škodlivým vzduší v centru Prahy. Že tam stejkají vlastně z okolí ty. A podle toho musíte vysazovat, proto se v Praze nedoporučuje už dávno vysazovat jehličnany, každýho to zrazuju. Jehličnany jsou neuvěřitelně citlivý na ozon, který v létě v té Praze v tom vzduší dominuje. Je tady hromada různých astmatiků a vlastně alergií a všeho možného, který vlastně ten ozon jako odporuje. Proto taky ta populace dětská v Praze to nemá jednoduchý. Leč nicméně prostě jakýkoliv jehličnan to v té Praze vzdá poměrně rychle. Jo, a samozřejmě pak ještě poslední věc u těch výsadeb, že máte velký rozdíl mezi tím, jaký srážky jsou dole v údolí Vltavy a jejich přítoků, to znamená Rokytka, Botyč a některé další potoky. Pak to, co je na těch svazích, to už je trochu odvětraný. A pak máte nad úrovní Prahy a ještě tam je velký rozdíl mezi východem a západem. Na východě je trochu srážkový stín, ale od západu, jakoby od Ruzině a od Plzně, tak tam jde vlastně čerstvý vzduch a to jsou jako zrovna tady tyhle části Rusevnov, Ruzin, další, to je prostě odvětraný perfektně. Jo, to je vlastně to jsou z hlediska vzduší, jako bych řekl, nejlíp ošestřený části Prahy. Jo, to vlastně mohlo by se říct, že by to mohlo být i na té druhé straně Prahy, na úrovni údolí Vltavy, ale není. Prostě tam je to horší, no, je to daný dopravou, tím, že tam je víc polí a tak. No. A tak, adaptační projekty, konečně se k ním dostávám. Ne, tohle všechno byly věci, o kterých jsem mluvil, které byly k tomu, aby se nějaký adaptační projekty vybíraly. Praha měla, mohlo to furt stoupá každý rok, bohužel se ty projekty nevyřazujou. Zásobník adaptačních projektů měl nějakých asi 92, pak 98 projektů, pak se nějaký vyřadili, nevím, kolik jich tam je dneska, ale v podstatě je taková neverending story. Z jedné strany prostě ty projekty přibírají, a z druhé strany se ukáže, že to nemá kdo realizovat, tak zase ten projekt jako vysune někam pryč. A ono to není jednoduché s tím pracovat na úrovni toho magistrátu i toho IPR. Ale nicméně, že by tady byl celopražský nějaký geniální, je tady vynikající péče o lesy, ty pražský správa lesů hlavního města Prahy. Myslím si, že to je docela, se jako velmi snaží a docela jako myslím si, že to je poměrně úspěšná organizace, která je schopná s málem peněz obhospodařit poměrně dost lesoparků, lesů a tak dál. Pak je tady ten megapark plánovaný na soutoku Berounky a Vltavy, což je taková vlajková loď, teď na to proběhla soutěž. A zase je to celý papírově, těch pozemků, který tam má Praha, je asi 1/15. Jo, se handrkuje Praha s Libereckou tržnicí, jestli teda odstoupí ty pozemky, které tam jsou nebo ne. A vlastně
nebejt golfů a nějakých míst pro pastvu, tak tam Praha jako taková, jako hlavní město, těch pozemků má minimum, na kterých může něco dělat. Jsou to spíš komunikace a to jsou takový nic. Pak jsou pozemky pod tím mostem, pod tou estakádou, co vede nad Lipencema, na zádu do Moře, teda do Kumoře a to je všechno. Takže ono těch prostorů na ty projekty, a myslím si, že jakoby na údržbu zeleně vlajkovou lodí je stromovka. Jo, do té SCP, do celkové revitalizace, zdaleka asi nejvíc peněz. A trochu teda jsou to některé ty vybídkové místa, ale třeba náměstek Hlaváček, před dvěma lety, když se ukázalo, že bude problém s plánem na revitalizaci Petřína, tak z toho vycouval celý projekt na Petřín, který stál skoro milion, šel do šuplete a zbohem, včetně průzkumu, teda participace, průzkumu veřejného mínění a všeho. Že tam bylo pár soudů, kteří si vykřičeli, že nechtějí, aby ta původní barokní zahrada nad Petřínem, co jakoby k těm Borovejnkám a německému vyslanectví a k americkému orientovaná, aby se revitalizovala na ten barokní park. Měl to být nádherný barokní park, aby se vrátila ta voda do svahu a všechno, ale to zase opět skončilo v šupleti. Čili aby se řeklo, že nějaký geniální jako tady projekt vzniknul, měli se revitalizovat břehy v Troji podle vlastně té vodní čističky a nový vodní linky, tak jako vlastně není dotažená na to studie, co to udělá se životním prostředím, jsou tam nějaké úžovky, takže to furt trhne na těch úředních šidlech ze všech stran. Čili ta péče o některé plochy je opravdu pěkná a ta stromovka těch investic asi baští nejvíc, ale jako, kdyby se to vzalo celkově, takže by tady byl nějaký jakoby jiný geniální projekt. No, ještě dešťový záhon. Dešťový záhony, helejte, to je tak, že si ty Prahy, městské části, já jsem si dělal rozhodně sami, jo. Jasně, jo. Že to jako, jo, a ty zelené střechy, to je hodně o tom, jestli dokážete ty majitele motivovat. Původní záměr té teplné mapy Prahy byl taky, že vlastně v těchto těch místech budou motivovaní majitelé soukromých domů nebo z SVJčka, aby umožnili a aby byli ochotní investovat z těch pražských peněz do dvorků a do střech. Proč do dvorků? Z té střechy, když ji nevozeleníte, tak můžete s ní svíst tu vodu nějakým kamarádským způsobem, udělat podzemní nádrž dole a můžete tam mít docela slušnou zahradu, kterou nepotřebujete nějak dál živit. Vlastně můžete z toho zalejvat, jak chcete. A to je opatření, které skutečně má nějaký efekt, přínos a tak dál. Jinak si myslím, víte co, tady ta Praha trpí na ty výkladní skříně, ty Čalkovské osady, vám bude každý zahradník opakovat, že o půlnoci probudíte, nebo v jednu noci, že prostě to nejlepší věc v Praze je, tak je to stálo hromadu peněz. Teď si s tím vlastně nikdo neví rady, protože ta údržba je tak drahá, že zase na tom hůčí peníze z okna ven a nikdo neví, jak to vlastně udělat, aby to tak nebylo. Já bych možná ještě se zeptal, jestli na vás nemá někdo nějaký dotaz? Tak, jak chcete? Mě zajímá se větrná zahrada. Větrná zahrada, hlejte, to je docela zajímavá věc. Berlín, který s tímhle začal, má problém s tím, že fouká a neprší vždycky tak správně a ty místa, kde fouká, tak vysychají. A oni udělali prostě takový jakoby nějaký, jakoby vlastně rozčlenili tu městskou krajinu stromama a alejema tak, aby vlastně ten vítr se trošku jakoby tlumil a ty ulice se nevysoušely, zejména v létě. A měli velký úspěch, kdybyste dělali někde na rovině dešťovou zahradu, tak je diametrální rozdíl mezi tím, jestli máte stromy nebo keře v dešťové zahradě na rovině a oni tam udělali opravdu rigoly. Tam vlastně ta voda steče i z toho chodníku a z okolí. A ty stromy, které byly stejně staré, jak nahoře, tak dole, tak ty stromy, které byly dole, tak byly třeba o metr a půl, o tři metry i větší. Jak na kterém místě, kolik tam bylo vody, ale ta voda tam hraje poměrně velký rozdíl. A v tom Berlíně se teda začalo s tímhle, aby se vlastně zabránilo
Všeho tam je hromada sídlišť, jednak hranice, jednak samozřejmě po válce rozbitý město, takže vlastně ty sídliště jsou strašně moc dobře odvětraný, ale ono to nikdy není žádoucí, no. Vlastně ten dítě tam je furt. Okolo je placka, okolo Berlína, ale se tak uvažuje, jak vlastně tu krajinu tam nějak městskou udělat, abyste si nemuseli dávat kamení do kapsy, když jdete na tramvaj, no, vlastně, aby vás to neodneslo. No, a ta větrná zahrada v Bíbe, která v Barceloně, v tom Madridu, ta má za úkol, no, to město je poměrně složitý, je tam zima velká, dost pod nulou taky, a v létě je tam neuvěřitelný vedro. A teď co s tím, ty ulice, vždycky, že jo, když máte ulice sever jih, tak ty jsou na tom dobře, tam je sluníčko jenom poledne, ale když máte ulice, které jsou na příč, tak tam často svítí vůd. Je potřeba to nějak zastínit. A ne všude můžete dát stromy, tak to se šejí v některých španělských městech, že se nahoru dá taková tkanina, která tu ulici přistíní. A dole není takový vedro, zejména když tam necháte mlžítka, nebo i dokonce nějakou fontánku, nebo něco takového, tak ta ulice je potom žitelná. A oni vymysleli, že pro vlastně tu část toho Madridu udělá jakoby park s vodou, z kterého večer bude foukat do okolí ten chladný a vlhký vzduch a vyzkoumali určitý směr větru, který by tomu měl napomoct. Souvisí to i s řekou, která tam teče, takže vlastně by to mělo. Teoreticky je to spočtený, podíleli se na tom zahradníci, architekti i ty ekologové nějaký, vlastně ty, co se zabývají ekologií, tak by to mělo teoreticky fungovat. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Že? Ochrana přírody a vůbec tyhle věci, to je vždycky trochu experiment. Někdy to jde, někdy je to taky průšvih. To se nedá nic dělat. Jo. Člověk je jenom iluze, že si můžeme hrát s přírodou, jak chce. Ona se zařídí často podle svýho. Jo, je to tak. Tady máme trochu výhodu na rozdíl od Madridu. Hlejte, ať necháte cokoliv v Čechách někde, tak tendence je středoevropský opadavý les. A vzhledem k tomu, že dělám různý průzkumy, různých ploch a tak, tak tady vlezete, kam vlezete, starý kusy železničního nádraží nebo něco takového, tak už jsou zarostlí, stromy rostou v kolejišti a ta tendence přijít k těmu soviskům, k tomu středoevropskému upadanému lesu, je poměrně velká i spontánně, stačí, aby se tam držela voda. To znamená, že když se vymyslí u nějakého projektu, jak tam držet vodu a jak to trochu prořezat, aby to bylo lidský, tak se to musí udělat. Ale říkám prořezat a tak, protože musí se to šlechtit. V roce 2013 ano, bylo to tak, že tady bylo týden pršelo v Praze a slepily se plakáty ze zdí vlastní váhou. Všechno nasáklo a z těch pražských parků asi z 300 byl zakázaný vstup. No, prostě policie to obehnala páskama, nedalo se v těch parcích chodit, ty dřeviny, to je samozřejmě ne, každá dřevina je mladá, nasáknou vodou, začnou se lámat větve a koruny. Takže nejenom námraza, ale i vlastně ta voda. A člověk musí počítat s tím, že za takových extrémních situací, které jsou sice vysoce nepravděpodobné, ale teď se v rámci klimatu dějou, změny klimatu dějou, tak vlastně s tím nic neuděláme. Musí ten park na tu dobu zavřít, pak musí přijít zahradník, ošetřit ten park, to znamená poschazovat, podřezat všechny větve a pak ten park je zase žitelný. Nakonec se hlejte, nikdy nezapomenu, když si jako studenti jsme byli na Žofínském pralese na exkurzi a tam jakmile trochu naprší, tak musíte počkat minimálně půl hodiny, abyste tam odsud vůbec mohli odejít, protože ty stromy okamžitě nasáknou a začnou padat větve, které klidně člověka zabijou. No, takže vždycky se musí počkat, pak až doprší, tak pak po půl hodině, po tři čtvrtě hodině můžete odejít. A to v těch parcích v Praze je, že jo. Někde se lidi cukají, že ty stromy se nedají kácet, jinde zase se lidi cukají, zejména památková péče, jo. Nebo s těma je roztomilý jednat, na ty tady ještě teda seč nepřišla. Pardon, ale vás, ale bohužel přemýšlím, no, že by to bylo velký téma, ne, to je možná, jenom, že tady byl ještě ten jeden dotaz, tak jo, ještě tak, je prostor. To smaknu. Jenom musím říct, že jsme měli konferenci na téma zelené střechy v Praze a přišli tam památkáři a vzali si slovo až na konec.
A všichni se kterou to bylo fajn, jak se mají dělat, jak se zakládají ty zahrady. A dokonce přišli lidi, hejte, dneska fotovoltaický panely nemusíte dělat jako panely. Jsou tašky, které fungují jako fotovoltaický panely. Jsou samolepky, dáte je na stěny, na okna a funguje to jako fotovoltaický panel. Vyrábí to energie, pomůže to nějakému, přijde mít spotřebu v tom baráku, nejde blbost to dávat do sítě. Ale fakt ty tašky, které fungují jako fotovoltaický panel, jsou k nerozeznání, jsou zabarvený do červená. Všechno to tam bylo řečeno, jak ty střechy můžou mít všechno tuhle tu výbavu. Pak přišel ten památkář a řekl, je to hezký, já jsem to rád poslech a my ho stejně všechno zamítne. Všechno pryč. Jo, tak jestli budeme se trochu erodovat, nebo Malostranský náměstí má tuším jeden nebo dva stromy. Je diskuze, která běží 5 let, že by tam prostě, víte, to byl trh, kde měl každý stánek svůj střížku. A bylo takový pestrý místo, kde prostě to byl trh. Hradeckýho socha, okolo byly ty stánky. Dneska tam už není parlamentní parkoviště, jako bývalo. Matfis taky řekl, že s tím nic nechce mít, který tam má budovu, tak vlastně jako, proč by tam ty stromy nebyly? A oni se pořád cukají, že ten strom v tom městě nebyl, tak my ho tam nepustíme, ona prostě nebude. A už se napsala takovýhle štos různých posudků, vyjádření, zadrží to vodu, ochladí to Malostranský náměstí, pomůže to lidem, bude to příjemné místo. Ne, oni vždycky pak zase přijdou a stěžují si všude možně, včetně prezidenta. No, tak prosím, další dotaz. Tak, hodně jsem měl nějaký dotaz na Šalakovské osady, ale protože jsem zahradník, tak asi bych narazil, ale chtěl jsem se zeptat, cítím, že problematika nějaké klimatické změny, tak z mého pohledu je potřeba i brát v potaz to, že pro adaptaci na ní není potřeba jenom opatření pro lidi, ale i pro přírodu, aby ta příroda na ní byla schopná reagovat, to znamená nějaká podpora biodiverzity. Praha je dost jedinečné místo z hlediska výskytu mnoha vzácných druhů živočichů, třeba zmiňovaný Petřín, kde třeba jsem měl zrovna jako historický výstup s městskými lesama, který tam likvidovali stromy a brali to frézu i s pařezama, z mě neznámej důvodů, když je tam výskyt roháčů. A jestli třeba, jak vy to vnímáte, tyhle ty opatření na podporu biodiverzity? No v tom městě je to dvousečná zbraň, tady pan radní by mohl si taky zprávat. Myslím si, že se to děje. Pravidelně chodím zjišťovat, jestli nejsou pod střechou, která má být obnovená, nebo se na ní něco má instalovat, netopíři, rolísy. Magistrát má na to dokonce formulář, pokud to nepotvrdí biolog, tak vlastně vám nepovolí střechu a různý tyhle ty legrácky. Samozřejmě v tom městě ty zvířata na okrajích zejména vždycky jsou. Spousta lidí si myslí, že když po ránu na Petříně nebo někde jsou vyházené odpadky, že to udělali vandalové, ne, to udělali kůry, občas je někde jezevec. Na té Praze si se nám tam prostě občas dostane jezevec po těch zelených cestách, které jsou v noci, proběhnou ty zvířata, kde chtějí. No. Na okraji Prahy jsou i šakaly, tady málo kdo ví, šakaly jsou na Brdech nějaká populace. Na ten okraj Prahy chodí, protože je tam vlastně docela dobrá potrava, nemusí se nikde za ničím hodit, stačí obejít ty košel, různý věci poházený okolo popelnic a mají to. No, ale opatření na biodiverzitu určitě patří, nesouvisí to s adaptací. Jo? To prostě to je problém, že dneska se adaptačním opatřením začalo nazývat úplně všechno, co souvisí s nějakou biodiverzitou, zelení a tímhle. A to je takový jako, no, jo, asi jo, ale obnovení ptačí louky je pomoc nějaký biodiverzitě a krajině, ale rozhodně to nejde nazvat adaptačním opatřením. Jo. Jedna věc je, že děláte něco pro tu přírodu a pak se ještě musíme říct, že jakoby Evropská unie nastavila docela vysokou laťku s tou biodiverzitou, ale z hlediska klasické ekologie, jako vědní disciplíny, vysoká biodiverzita jenom tam, kde jsou nějaký zničený, narušený plochy, tam se ty organismy nově stěhují. Tam máte vysokou biodiverzitu, ale obyčejný les nebo nějaká stabilizovaná louka nebo skalní nějaký louky a skály žádnou vysokou diverzitu nemají. Mají těch svých, já nevím, 50 základních druhů doplněný tím, co tam občas nalítne a nezemře, nebo
teda nevyschne, ale vlastně to je všechno. Takže vlastně ty skutečně ekologicky stabilní plochy jsou stabilní, protože těch druhů mají málo. Takže vysoká biodiverzita z hlediska požadavků Evropské unie, to je taky další věc, že občas hodnotím nějaké projekty a musím napsat, jestli to podpoří biodiverzitu. Může prostě nějaký rozvod fotovoltaické energie nebo větrný podpořit biodiverzitu, no, se spíš nepodpoří. Zejména ta větrná, která ty ptáky občas seče. Jo, ale to u nás to ještě není takový. Jo. Máte Národní park Neziderské jezero v Rakousku a okolo jsou všude ty prostě větrné elektrárny. Takže ty vzácné dropy, spousta dravců a tohohle, každoročně je tam hromada zraněných těch ptáků, protože oni v noci nevnímají to, že tam svítějí, blikají červený světla. Prostě do toho můžou vrazit za toho soumraku. Ale říkám, musíme si vybrat, co vlastně chceme, ale v tom městě bych jako k té diverzitě byl lehce jakoby macešský, protože město je město, postavili jsme si, aby jsme v něm bydleli. Síkorka na okně je prima v krmítku, můžeme to dělat. Doporučuje se ve městě dokrmovat ty zvířata. A než je takhle, vždycky, když se dělá někde nějaký projekt a můžu do něj promluvit, tak tam se snažím. Ale jsem taky pro to, co jste udělali v té zahradě, vysázet tyhle ty stromy a keře, které mají nějaký bubule, které ty zvířata jedí. To je ta podpora té biodiverzity. Tím vám tam vznikne nějaký cyklus od brouků, mizu a všechno možné. Ano, samozřejmě na podzim pak se to musí uklidit, odkarabat listí, je trošku o to pečovat, ale vlastně ten pozitivní účinek z toho místa, že se tam drží ty ptáci, drží se tam ten hmyz, ten je veskrze dobrý. Když někde navrhnete kaluš na podporu biodiverzity, tak začnou lidi si čest. No jo, a to tady budou ptáci, pak se tady objeví slepejši, pak se tady objeví. No jo, no, co tak je, no. Kde ty zvířata mají být jinde, než tam, kde je nějaká voda, a kde mají být jinde, než to je nějaký jakoby krmení pro ně. A jsem velký nepřítel třeba výsadby cizokrajných dřevin, teď strašně různě frčí jedlíny, muchovníky. Jsou všechno z části jedovatý, z části vlastně nevhodný dřeviny. Jo, jsou okrasný, to jo. Ale vlastně tenhle ten užitek pro ty zvířata jakoby vlastně až takovej nemají. Pardon, no. Jenom, že vám ještě do toho zpečám, abych to ještě vrátila k ostatním. Všimla jsem si, že pan Palacký si udělal pár poznámek, tak jestli si ještě chcete do toho zpátky vstoupit, tak půjďte do toho. Můžu jenom poslední slova, jsem si vzpomněl nějakou věc, před kterou vás si varovat. Není zeleň jako zeleň. Po Praze díky spadu zřejmě, to souvisí s válkou na Ukrajině a nejenom, prostě dostává se sem spad slany a jsou po Praze všude pajasany, které jsou nesmírně rizikové dřeviny. Bez ohledu na to, co si u vás kdo myslí, okamžitě vlátit, klíčit. 10 let semena vydrží v zemi a jsou schopný klíčit. Odenky vyklíčit kdykoliv, kdekoliv. Ono se to vejde do děury v asfaltu, mezi dlaždičkama, ale oni mají silnější jed než aká trnovník. Ale likvidují široko daleko tím jedem všechno jiný, než co jsou ty pajasany. Je to středomorská dřevina, vůbec sem nepatří. Dostala se sem jenom díky nějakému, řekněme, oteplení a Praha ještě o 3 stupně jako teplejší než krajina okolo. To těm pajasanům vyhovuje, ale z mého dětství je, pamatuju, protože se Praha solila. Celá masivně. Bylo hodně sněhu tehdy, jo, v 70. letech. Tak jako vlastně proto těch pajasanů bylo dost, přestalo se solit a zmizely. A teď se objevily znova a i louky, které jsou méně udržované, už tam ty pajasany jsou. A pokud se nevysekají, nevykácejí, oni opravdu to prostředí zamořejí. Je to jeden ze silných alergenů a zlikviduje tu půdu tak, že se tam nic jiného nechytne. To je opravdu potřeba. Jo, někteří lidi mi říkají, no ale vždyť je to zelený. Ne, to je špatná zeleň, to je prostě to je blbý. To je prostě vesřelec. No. Můžu se zeptat, jestli víte o tom velikánském stromce Plotkinskýho za Fenema, který ho ještě někdo neskácel. A to je taky pajasa. To je pajasa, no. Je tam jako historický fakt velikánský. Hlejte, je to možný, tak ty bolševníky, s kterými mají problém v celých západních Čechách, i když se do toho vrazilo teďka vlastně za posledních 10 let miliony peněz,
tak je vlastně ten bolševník se musí vzít jako okrasná rostlina a výsledek je tohle. No ale tady už jde o to, že ten pajasan využívá toho, že nejsme úplně všímaví, že jeden okrasný v kinský zahradě na konci dobrý, jo, ale ty výhonky všude okolo, ty prostě okamžitě je rušit. Jo, a v té Praze je to mor. Jo, není to, souvisí to s ovzduším a s přisolováním jakoby dálkovým. Velmi pravděpodobně ten déšť je obohacený o nějaký soli, který jim umožňují to, že tady přežívají. Mimo Prahu jich tolik není. Jo, to je podle mě i teplotou. Dobrý, omlouvám se, přerušil jsem vás. Dobrý. Jste dělal průběžně ty poznámky, že jo? Jo, ne, já vlastně začnu jako, zkusím svůj odpověď na to, tu otázku jsem se úplně přesně nezapsal, ale jak jste říkal, jako co je příklad dobrýho velkého adaptačního opatření. A vlastně tady jakoby moje otázka je, jestli adaptační opatření mají být velký nebo ne. A podle mě vlastně, jakoby, jasně, jo, jakoby velký adaptační opatření jsou hrozně hezký, to už je to opatření, kdy budete stříhat tu pásku, kde vás někdo vyfotí, prostě to je to jako, já nevím, to je to jezírko na Letný, kde teda jako všichni se sejdou a pak teda zjistíte, že tam jako čerpáte vodu vlastně naprosto jako nesystémově z Vltavy, doplňujete ji snad pitnou, jestli se nepletu a vlastně jakoby vytváříte jezírko tam, kde teda jako samozřejmě je jakoby hezký, ale jako vlastně nemělo by tam být. A teď je samozřejmě otázka. Neříkám, že jako nemá být na Letní jezírko, který prostě bude nějak populární, že prostě se jakoby nějaká lokalita nezaslouží jakoby tady ten typ opatření, ale jako je to podle mě pak je otázka, prostě kdybychom si třeba řekli, že jako adaptační opatření je deškový záhon, jasně všichni ho mají rádi, zase je to jakoby hezký, lokalizovatelný, uděláme a tak dále, ale prostě pokud máme jeden náklad na deškový záhon z režie městské částky 500 000, no tak asi všude deškový záhon nejsme schopni udělat, protože nevydávali finanční prostředky na nic jiného, než jsou tedy škový záhony, a oni opak samozřejmě jakoby velký realizační peníze, většinou se to tak nějak jakoby přímo uměrný zase s velkými penízema, který si vynakládá průběžná údržba. Takže vlastně jako to bychom takhle, jako je to hezký, působí to hezký, mně se to jakoby fakt jakoby z nějakého třeba i turistického hlediska v jiných městech hrozně líbí, ale prostě je to spíš nějaký pozlátko, který samozřejmě taky má smysl. Ale jako ideální opatření a adaptační podle mě je takový, který je prostě velmi levný a tím, že je levný, tak je možné realizovat kdekoliv. Jeden ze jako stylů vlastně velmi dobrých opatření jsou právě zelené střechy, pokud protože náklady na jeden metr zelené střechy nějaký extenzivní, to znamená takový, kterou v principu unese jakoby stávající statika domu a unese ji vždycky, včetně třeba paneláku, jsou na jeden metr do 1000 Kč. To znamená, že vy vlastně za velmi levné peníze můžete realizovat zelené střechy a teoreticky můžete vytvořit jakýkoliv dotační program, který vám ty jako zelené střechy bude generovat. Jediná nevýhoda toho je ta, že kromě památkářů samozřejmě je to, že v jednu chvíli vlastně jakoby ty zelené střechy jdou vlastně proti fotovoltaice, tak se pojďme říct, jestli jakoby primární jako primární řešit nějaký zlepšení mikroklimatu nebo nějaký zlepšení třeba teplně izolačních vlastností toho té střechy pomocí nějaký extenzivní zelené střechy, a nebo jestli pro nás prioritnější žebříkem teda, pardon, že předušil sám sebe, ale... Hoří tam, no. Je to akční, no. Už to blikalo tam. Jo. Nebo prostě, že ta střecha má nějaký potenciál na solární panely, jejíž efekt jako celkovej klimaticko-mitigační může být výrazně větší, než by byla jako ta jedna zelená střecha, která je levná. No a tohle... Ještě to svedu jakoby myšlenku jednu maličko dál a pak už především může být dotaz. Něco podobného se týká právě třeba výsadby stromů, protože jako pražské standardy pro hospodaření, které jsou nový, jsou jakoby skvělý z hlediska toho, jak jsou napsaný. Podle mě jakoby ta jejich praktická aplikace je jako velmi skvělá na kompletní rekonstrukce velký prostě tam, kde jako se dělá úplně všechno, to znamená
Václavský náměstí, spodní část Václavského náměstí, to je ta, doufám, že to neskomíme v Roháčovo ulici, tuším, kde se to dělalo teď nedávno, to je třeba Smetanovo náměstí znova po té velké diskuze, jestli ty staré stromy, které se neochytily, jestli mají pryč nebo nemají, ale vlastně jakoby praktická, občas jako zjistíte, že jako realizace všeho podle standardů a podle té jakoby výsledné podoby je taková, že vám vlastně jako efektivně tu možnost výsledby jako vlastně natolik prodraží, že vlastně pak ji jakoby pak už ji nerealizujete, protože podle mě ty náklady 100 000, řekl bych, že jako v případě, že by se dělal bez rekonstrukce, bez nákladů na cokoliv jiného, tak tomu nepůjdeme do 100 000 a půjdeme možná jako k do milionu za strom. A pak si prostě jakoby můžeme říct, jako někde to má cenu a někde to jakoby fakt jiná možnost není. A nebo vlastně my, když jsme si analyzovali jakoby možnosti výsadby stromů, tak jsme zjistili, že minimálně za jakoby toho tempa, který máme, tak zhruba 3-4 roky můžeme sázet stromy tam, kde to je levný, to znamená do stávajících zelených pásů, kde třeba ty kabely na některých místech opravdu ještě nejsou vůbec zakopaný, nebo jsou tam nějaké jako jednoduché kabely na úrovni veřejného osvětlení, anebo prostě to je nějaký dosadby do nějakých zelených ploch tam. A vlastně jako pak ve výsledku podle těch standardů napůjdeme a je to nějaký plovočet řešení. A já vlastně jako by sám nevím, je to jako dobře, že máme třeba jenom 2/3 pravděpodobnost, že se ten strom nějak dlouhodobě uchytí, ale ono je to 10x levnější, než kdybychom tam dali ty standardy, kdybychom to pravděpodobnost měli 90%, 95%, ale vlastně stalo to nás to 10x víc. Oni nejsou úplně závazné, že? Nejsou závazné a osobně si myslím, že dokonce ta jejich praktická aplikovatelnost občas je jakoby, jako není tak jednoduchá, že vlastně jakoby vy, když dáte projektantovi a tady máte standardy a uděláte to podle standardu, tak on vám řekne, ale jak? Ale to je jako takhle, to si myslím, že je zase otázka nějakého, řekněme, postupného vývoje, který si myslím, že by se mohl, jako, který za pár let už řešit nebudeme. Já jenom, že ta myšlenka těch standardů byla na takový to úplný velký optimum, ano, který ten strom potřebuje, protože ten strom, když vysadíte do ulice, tak aby přinesl ten užitek mikroklimatický, změnu teploty, ochlazení, zvazavlhčení, hmyz, všechno možný, tak musí dožít 25 let, pak teprve začne mít ty funkce. Jo, od 25 let bejš, a zatím je to tak, že ty stromy často do těch 20 let chcí. Jsou vysazeny tak jako lajdácky nebo do tak špatných míst a za tak špatných podmínek, že to vlastně se nechytne. Čili jsou to vyhozené peníze, byť je to drahý. Tak proto ten standard vzniknul a řekl vlastně, tohle je to nejlepší a optimální, co by se mělo dělat, ale když je možný to zlevnit, tak jako proč nakonec ne, no, tak spíš je o to, aby to vydržel. Pak to má smysl. Ona už se nám blíží hodně 8, tak dám ještě poslední prostor taky Kristýna Cikrová, jestli ještě taky se třeba udělá průběžně v hlavě nějakou poznámku. Jo, napsala jsem si, že na okraji Prahy žijou šakaly, ale co jsem... Divná liška s krátkým nebo kratším ocasem a dlouhýma nohama. Budu si na to dávat pozor. No, já teda musím říct, že... se tady nějak nořím do takové jako lehčí frustrace. Jsem teda docela dost ráda, že jsme dešťový záhon realizovali vlastně bez toho, aniž bychom jako věděli tohleto, protože to bychom se do něj zřejmě nikdy nepustili. A trochu mě děsí, že jsme ho vlastně teda podle vás zrealizovali ještě dost rychle. Tak nevím, říkám si prostě, klimatická krize je tady a teď. A ne, jako... se. To je jenom změna počasí, která probíhá cyklicky. Přesně. Jo, to je, no, tak... lejte, pardon, když jsme dělali park Soutok, tak jsou důkazy a dokonce tam našli semena, tam rostly ne pomeranče, ale rostly tam obrovský melouny, tykve. Dneska ještě melou v Praze nevypěstujete normálně. Takže jsme se nevrátili ani do toho optima okolo roku 1100. Jo, takže vlastně dobrý, no, to je. Zatím jsme ještě v rámci... Já se teď ztrácím, jestli to je nějaký váš opravdu sofistikovaný žert, anebo jestli se tady mám ještě o to více zhroutit, ale... Já říkám, že zatím jsme se ještě nedostali na klimatické optimum za Karla IV., na průměrné teploty za Karla IV., a to už se ochlazovalo. Dobře, i přesto jsem znepokojená a... prostě bylo by to fajn. Vlastně mě to teď na jednu stranu mě to teda zdrtilo,
a na druhou stranu si říkám, že asi to je teda pořád pro nás nějaká práce vlastně dělat něco na té komunitní úrovni, pokud prostě je tam ta možnost to zrychlit a jako výrazně finančně zlevnit, tak asi se budeme pokoušet dál a my ještě tady to i něco uděláme na tom břevnově. No. Hlejte, každý strom navíc je dobrý a prostě ta Praha na to měla jiný opatření okolo toho roku 1000, byly roztátý polární čepice, byl s tím problém, Antarktida byla jenom z části pod ledem, Grónsko taky, to ještě furt není, no, to ještě furt jsme někde před tím, než to, co bylo okolo roku 1000. Jo, takže jako prostě jako nechci se vzrušovat, prostě bude to mít nějaké následky, ty křivky těch růstů, těch teplot a tak jsou samozřejmě varující, ale je potřeba se k tomu adaptovat, ale ta Praha tehdejší po tom roce 1000 byla pravidelně vlastně nějak jako zaplavovaná Vltavou, nebyla tak velká, to město mělo jiný systém chlazení, bylo malý, vlastně dalo se lépe udržovat. Nedá se to srovnat s dneškem. Dneska musíme opravdu reagovat na to, že ty teploty v těch ulicích kolikrát znemožnilo, abyste v poledne v létě někam šla. Jo, tak prostě ano, proto děláme ty opatření, které děláme. Ale vlastně... A moc děkujeme za to, že ten dešťový záhon vůbec ano, existuje, protože se dá samozřejmě tím inspirovat. Předově jste zase na těch ulicích výrazně nic výkladů. Může být rádi, že tady jako rozdej metrek nesprdí, to je všechno. Já možná dám prostor, pardon, jsem skočila do řeči, tak klidně dořekněte a pak ještě nějaký úplně poslední dotaz, jestli ještě někdo má. Jo, já myslím, že jsem si svoje řekla, tak tady předám prostor publiku. Tak já bych se ještě možná pánu zeptal, souvisí to asi zase trošku s biodiverzitou a s tím, že jak máte pravdu, že nějaká klimaxová stadia zdaleka nejsou tak zajímavá jako ty narušená. Takže je to nějaká kulturní krajina extenzivní, kterou obhospodařuje člověk. Jak se díváte třeba na problematiku městských farem, případně komunitních zahrad, věcí, které může třeba i městská část poskytnout obyvatelstvu, aby nějakým způsobem na tom hospodařili. A je to místo, které nejenom, že poskytuje nějaký prostor pro lidi, ale i pro zvířata a případnou nějakou produkci i plodiny. Já teda, jestli to na vás přestihnu, v Praze oblíbené sdružení Kokoza, který to organizuje, a i na tom Žižkově, kde už skoro volné plochy nejsou, si vydupali teďka komunitní zahradu. Ale chci říct, že třeba v Německu nebo i v New Yorku je to obsese. Lidi milují ty komunitní zahrady, oni v podstatě v tom městě zůstávají, nejezdí ven jako Pražáci, to město je větší, ty lidi tam prostě jsou a za ty komunitní zahrady a různý jako možnosti tam jsou, ale je to taky kus od kusu, jo. Prostě na Humboldtově univerzitě v Berlíně udělali komunitní zahradu pro studenty a takový jako hromada bejlí, která tam roste, to je dost tragédie, jo. Myslím, u těch studentů se to minulo účinkem, ale je tam desítky různých ploch, na kterých chodí lidi se dívat, nebo opravdu se pěstuje, i na střeše se pěstuje zelenina. Jo, to je poměrně zajímavý, experimenty tam probíhají a na každém možném jako volném místě, na tom letišti Tempelhof, jsou nějaké plochy pro tohle zahradničí. A patří to k tomu životu ve městě, ještě lidi to chtějí. Oni to mají rádi, jezdí na kole, přivezou si motičku, kopou tam celou sobotu dopoledne, to se mají. Ale je to opravdu v té, nevím jak v té Praze, tady je zvyk jako opravdu, jednak teda hromada lidí žije v těch suburbích, kde mají teda ten svůj jeden jalovec, jako koniferu a kus trávníku vyžatýho na golf, který je v červnu suchý. Takže jako to je jedna špatná věc. A druhá věc je, že vlastně nejsem si jistý, jakou tradici to má. No, ty zahrady se zastavují, ty pozemky už jako na ně moc nejsou. Jako opravdu najít pozemek na komunitní zahradu, to je odvaha od radních. Pane radní, jak by se díváte na komunitní zahradu? No tak já tohle pondělí to asi neskynu, ale příští pondělí budu dávat na nějaké politické jednání návrhy zřízení nový komunitní zahrady, už máme vytipované místo a pravděpodobně to bude ve spolupráci s Kokozou, ale a vlastně jako máme prostě pozemek vhodný, který kde je jakoby na nějakém horizontu nějaká bytová zastava, která je natolik problematická, že si myslím, že ještě jako okolo ní budeme kroužit minimálně dalších 5 let a v tu chvíli jako je to velmi vhodný prostě použít jako tímhle způsobem.
Já nějak celou dobu se přiznám, že přemýšlím, jak se mám vymezit vůči tomu vašemu klimu optimismu a nenapadlo mě to, nenapadlo mě dobrý. Prostě jsem na polu mnohem spíš jako Kristýny Cyprový, myslím si, že jako začovat z toho, že ve středověku jsme, jako by bylo tak, taky teplo, prostě nemám to rád. Chtěl jsem to udělat nějak sofistikovaně, nic nepovedlo se mi to, přiznám se. Já vlastně mám pocit, že prostě máme jako morální povinnost dělat věci, které můžeme, které zvládneme. My jako politici máme morální povinnost proto připravovat dobré podmínky, máme prostě morální povinnost brát to na, nebrat to na lehkou váhu a máme prostě morální povinnost dělat ty věci takové, které jako jsou vhodné. A to, co je vhodné, může být jako na spoustě polů. Komunitní zahrada podle mě nikdy nebude mít nějaký jakoby velký produkční význam. Ale prostě má, jako ty významy jsou úplně jiný, pokud jednak jako vytváří nějakou komunitu, jednak prostě zamezí tomu, že prostě někdo tady jako bude, že někdo tady bude třeba, já nevím, každý víkend pendlovat někam 200 km na nějakou chalupu, nebo se přeskyhuje někam do nějaké suburby a každý den bude jezdit autem do Prahy, tak prostě má význam toho, že prostě vytvoří nějaké jako příjemnější prostředí ve městě. To samé se může dít jako v případě spousty jiných drobných opatření, které na první dobrou třeba jako tak jako neudělají moc jako nikdo, prostě pokud se bude rozhodovat jako jestli má žít jakoby uvnitř urbanizovaného města, nebo jestli má jít někam do nějakého toho ideálu toho domečku v satelitu, tak asi jako to jako výsledku nebude ovlivněno tím, jestli má držkový záhon před sebou nebo ne, ale prostě spoustu různých drobných opatření prostě jsou jako je možné realizovat, podle mě jako je to takhle správně. A prostě mně se na tom projektu držkovýho záhonu, ať to zase vrátím zpátky, jako líbí asi tři věci jako nejvíc. První je to, že prostě přišel ze zdola a po jakoby hezkých úvahách prostě jako sešli jste se pár lidí, kteří jste tady se chtěli věnovat ekologii v rámci Břevnova a přišli jste, co byste mohli dělat a tohle vám vyšlo jakoby věc, která je realizovatelná, to je super. Druhá věc je, že prostě vytváří nějakou komunitu nebo spolu vytváří komunitu, kterou jako mezi tím sousedním vytváří spoustu jiným způsobem, ale to je jako jedna z možností. No a třetí věc je ta, že vlastně jako řeší ten problém, který prostě my tady všeobecně máme, a to je otázka držkové vody, a to je otázka toho, že prostě držkovou vodu nemusíme takhle jako jednoduše vylivat do kanalizace. A v ideálním světě se tady stane několik nějakých opatření, které prostě ve výsledku jakoby podnítí to, že věci stylu tenhle typ záhonu nebo nějaký jakoby jiný prostředky na zachytávání dešťového vodu budou jako zjevný. Podle mě, já se hrozně těším na to, až bytový domy budou platit stočný za dešťovou vodu, zatím neplatí, jednou to doufám přijde a jako jenom ať prostě všichni za to platíme, protože pak to bude jakoby vytvářet nějakou ekonomickou motivaci k tomu něco s kým dělat a něco se jako zlevnit, i když třeba ta jako investice bude dlouhodobá, ale jako to je jedna věc. Druhá věc je, že prostě bohužel prostě ty legislativní možnosti nebo nějaký vložní legislativa, možná nějaká sublegislativa, ale jako problémy, které dělá to, abychom třeba my jako městská část využívali vodu z deškových svodů soukromých bytových domů, byť o nízkém souhlasí jsou poměrně velký a vlastně jako ta administrativa okolo toho je vlastně velká, hrozně bych rád, jako, že myslím si, že není tak těžký, aby se jako zjednodušila, vlastně jako pořád nechápu, proč to tak těžký, ale ono to nějak jako těžký je. My třeba to řešíme teď na Lotyšském náměstí, kde prostě máme nějaký zase, bude tam rekonstrukce ulice, bude tam vlastně podzemní nádrž na jako retenci deškové vody a přímo tam přišly nějaký jako SVJčka, který mají problémy s útokem kanalizace, že by to rádi do toho taky sváděli, my jsme jako pro. A prostě jsou okolo toho komplikace, podaří se nám to u těch jako dvou SVJček, který o to fakt tlačejí a v reálném případě těch SVJček je tam třeba 20 a já bych chtěl prostě jako technicky to realizovat, to neby tam šlo všech těch 20, ale prostě ty komplikace jsou tak velký, že já už vím, že nám se to nepodaří, pokud nechceme to zase prodloužit v další dva roky třeba realizaci. A to by mohlo být jednodušší. No a tím pádem jako konkrétně využití deškové vody prostě jako jeden z jako má hrozně velký potenciál právě i třeba proto, aby bylo nějaký vzorový pro další domy, jako jste vlastně vyříkal, jako byl váš záměr od začátku, vlastně v podstatě
téměř každý dům na Štěstí pořád, pokud má někde nějakou jako předzahrádku, zahradu, vnitrbou, tak tam aspoň částečně ten je zelená, není to jenom nějaká vyasfaltovaná plocha, vybetonovaná plocha na stání aut. A tam je možný prostě cokoliv dělat. Právě s využitím dešťové vody může se to udělat každý a zlepší to mikroklima, zlepší to nějakou, jakoby, zlepší to vlastně jakoby životní podmínky pro žití tady. I to vlastně má nějaký jako pozitivní vliv z hlediska nějakých extrémů počasí, kdy prostě už při nějaký pětiletý vodě vlastně kanalizace nemusí stíhat a my jakýmkoliv zachytáváním vody prostě pomocí ať už barelů nebo prostě záhonů a tak dále, tak my vlastně jakoby snižujeme riziko povodní. Díky, já moc děkuju za tu, řekla bych, tečku, už se nám to tak hodí časově vlastně zakončit teď. Takže moc děkuji ještě jednou, že jste to vlastně zorganizovali s Arnikou společně, abychom vlastně dali vědět o tom dešťovém záhonu, mohli si o tom tady povídat. Takže moc děkuji Kristýně Ciprové i panu radnímu Palackému i vám, pane Pondělíčku. A samozřejmě vám, že jste přišli. Hezký večer.